Vítejte u dalšího dílu podcastu V plus V, tentokrát v této improvizované sestavě a vítá vás nemocnej Vlado a nasranej Vegy. Dobrý den, ahoj kamarádi, přátelé, diváci, fanoušci podcastu V plus V. Vlado, ty jsi zmínil, že jsi nemocnej, tak to se máš asi blbě, viď? Když začneme naší obligátní otázkou. Ale já vím, je čtvrtek 4 hodiny, tak jsi to snad viděl, vole. Jako informaci říkám, že jsem nemocen a do ničeho jiného ti nic není, vole. Dej mi čas, vole, a neser se do toho, jak říká, vole, manželka Miloše Zemana, vole. Pojďme na to rovnou navázat, pojďme tím rovnou začít a pak budeme řešit nás. Ať nejsme taky jednou sobci. Právě před půl hodinou skončil briefing. Briefing? Jako a tomu říkáš briefing? To já tomu tak neříkám, novináři tomu tak říkali. Asi taky očekávali, že se stane něco jiného. Kde vystoupila Ivanka, manželka Miloše Zemana. Je to ona? Nebo Ivana je mladá? Manželka. Počkej, vole, mě se vyplo, vole, nahrávání. Akorát. A to nevím, co znamená. To nevadí, vole, budeš nahraný v tom Zoomu. Jo, už to nahrává, ale zase to ne. Ale budeš tam mít teda pasáž. Ono to vypadá, že mi to nechce. Jako obojí dvojí, aby to šlo naraz, to je divný. A ty nemusíš nahrávat to v tom Zoomu, ale. Tam se zvuk, ne, já nahrávám v Logiku. Logik se mi kousnul. No to je jedno, já mám už tak nahraný ten zvuk v tom Zoomu, vole, pokračujeme. No, takže já nevím, já bych tomu tomu opravdu neříkal briefing. Bylo to, že první to vtipný bylo, že všichni novináři dostali echo, že se mají dostavit ve společenském obleku, což jak jsem koukal, tak drtivá většina novinářů opravdu udělala. Byly vidět jako klasický ty kalhoty, jako má Ondra Koláček, kravaty, košile a vystoupila manželka Miloše Zemana Ivana společně s dcerou Kateřinou. To by tam něco syčí. Už to nesyčí. A nic neslyšel. A minutu 30 tam manželka přičetla takový jako canc. No. Musím říct, že jako minulý video Kateřiny Zemanový se mi jako líbilo mnohem víc než tohle. No, hlavní informace zněla taková, jako že můj manžel je nemocný, co mu je, do toho vám nic není, vole, starejte se o sebe a nepíšte o něm sračky. Tak jako jsme si z toho odnesli. Manželka si očividně vůbec neuvědomuje, že její manžel, krom toho, že je ožralá pitomec, tak je taky jako dost důležitá postava z pohledu nějakého, aby se odblokovalo tohleto bezvládí. A v tuhle chvíli vlastně nevíme nic. No tak když začneme po pořadě a postupně, tak vláda má teď 30 dnů na to přijít s nějakým návrhem, takže Miloš Zeman si teď 30 dnů může odpočinout, není to takový velký problém, ale každopádně my jako občani této země máme aspoň, máme vědět, jestli on je schopnej za těch 30 dnů takovouhle věc jako posvětit, jestli je schopnej vůbec mít funkci prezidentskou, jestli je vůbec jako schopnej vykonávat svoji práci, když to řeknu úplně jednoduše. A my nepotřebujeme znát jeho zdravotní stav, my potřebujeme prostě jenom vědět, jestli je schopný pracovat nebo ne. Tak je to, vole, nejvyšší volit velitel ozbrojených sil, jako přece si, že nás teďka napadnou Slováci, vole, hajzlové, čuboláci, vole. A co my potom tady, ty vole? Tak je spíš ten, spíš víme, jakým způsobem se chová hradní kancelář, co všechno si dovoluje. A samozřejmě se tady nabízejí otázky, jakože Miloš Zeman už nežije, vole, A oni to řídí za něj, že jo, takže. Upřímně, taky už jsem četl spoustu takových jako informací. Od prvního, jako, že už byl několikrát nahazovaný, až po to, že už je vlastně mrtvej. Tyhle si otázky samozřejmě tomu jenom zapříčinují to, že vlastně poslední, co jsme viděli, byly takový ty podivné fotky s tím, jak Miloš Zeman volí, na kterých, když si se jako opravdu dal vysokou kvalitu v hajresu a prohlíd si to, tak za prvý měl jako žlutý bělmo, což vlastně signalizuje nemoci jater, a měl úplně jako žlutý, vole, do červená jako nechty. Měl opravdu jako odporně jako slezlý nechty. A co jsem četl, tak to je jako jenom další jako symptom toho, že máš v prdeli játra, což dává smysl. A navíc dle informací, které se dávají, tak trpí nějakou tou ascisisi, něčemu jakoukoudle mrtkou, což znamená, že ti nefungují játra, a hromadí se ti vlastně tekutina v břiše, která je potřeba jednou za čas odsát. Takže ti jako odříznou pupek jak praseti a vysejou ti tekutinu z břicha. No, tam on taky občas žlutý byl. No. Já myslel, že tekutinu v břiše. No, pivo spíš. No ne, tak je to prostě, já nevím, no, jako na druhou stranu je, ani by mě nepřekvapilo, kdyby si z nás klasicky dělal prdel, protože víme, že je to zasraný čurák a
libuje si v tom dělat jako škodolibost a nechat vlastně prostor pro nějaký takovýhle konspirační teorie a různý takovýhle... Teorie máme od něj, myslím, že informační teorie. No ten tam jde o to, že jako ono, jako kdyby bylo normální období, tak je to vlastně uprdele, ať se leží kde chce. A ten for je v tom, že vlastně 20. října končí mandát této vládě, takže se jako rozpustí a ty vlastně po volbách máš 30 dní do toho, než se ustanoví nová sněmovna, a což se vlastně má stát 8. listopadu. Dneska v dopoledních hodinách byl předseda sněmovny, to ten čurák Vondráček, jak hrál s kytarou na stole a pomáhal lichvářům v Brně. Byl u kancléře Mynáře, který mu údajně měl říct, že prezident nechá ustanovit sněmovnu 8. listopadu, což je shodou okolností zrovna těch 30 dní, kdyby se sněmovna ustanovila tak jako tak. Takže vlastně jsme se nic nedozvěděli. Ale ten hlavní fór a pro mě jako dost obří hulváctví je v tom, že jako předseda sněmovny, jako jedna ze 4 nejvyšších ústavních jako postav téhle země, si jede pro informaci k nějakému nikým nevolenému, ty vole, hotelierovi, ty vole, a v lékaři s Osvětiman, vole, který mu předává informace, tak jako kde to jsme, ty vole, ten tam má přijet, dát mu facku zleva zprava, říct mu v Bratislave, ty kundo, bez prověrky, ty vole, koukej fungovat, vole, a koukej nám říct, jak to opravdu je. No to si vlastně říkám celou dobu, co se tato to situace děje a co Miloše Zemana odvezli do nemocnice, že jak je do prdele možný, že tuhle zemi řídějí lidi, který, vole, o kterých tady už x let mluvíme, že nemají žádnou prověrku a že nikým nebyli pověřeni. No a nebo vole bývalý šéfredaktor Halonovin, vole, který vole se chová teďka jako etalon, ty vole, veškerýho ty vole morálního chování. A to je samozřejmě další věc, jako... Mluvíme samozřejmě o Ovčáčkovi, což... Říkali, že to jméno tady budeme vyslovovat. Já to nechtěl, ale chci, aby lidi chápali, o čem je řeč. A pokud vím, tak Jiří Ovčáček je mluvčí Hradu a už z toho slova a té funkce, když se říká mluvčí, tak by měl komunikovat do prdele jakoby s veřejností. Což se neděje, místo toho se Ovčáček ty vole modlí, ty vole, za pana prezidenta a jde do prdele čurák zajebanej, ty vole. Jako s Twitterem to jako jen, co je pravda. Jeho nejvíc komický na tom je, že vlastně já vždycky vidím, protože se spousta jako lidí retweetujete ty a já nejsem schopný jako na první dobrou rozeznat pravýho mluvčího prezidenta od toho falešního, od toho parody account. Protože to jsou takový sračky, vole, že tu prostě nejsi schopný rozeznat. Nejde to rozklíčovat. To je super, no. Ale k tomuhle tomu, tak ještě než se prhneme asi na to hlavní, tak mně přijde jako nejvíc podivný na cíhle celý situace, mi přijde situace, kdy my vidíme nějaký fotky, jak Bůh ví, jak odvolil dědek. A potom vlastně po volbách on teda zruší jednání s Babišem, zruší vystoupení v televizi. Místo toho vystoupení v televizi se teda domluví schůzku s Babišem. Babiš dojede do Lán, je tam 40 minut a dědka odveze ty vole nejmodernější sanitka v Čechách, což je vlastně ta pojízdná jipka. Já jsem o tom na ČT24, k tomu byl pěkný asi 20-minutový medailonek. A to je vole geniální. Jestli někdy skončím vole sanitce, tak chci tuhle sanitku. To je skvělý. Je tam televize s PlayStationem třeba? To tam není, ale věřím tomu, že tam je určitě HDMI slot, vole, takže jsi tam připojil. Ale je to fakt jako té pojízdná jipka. Je naprosto geniální. Ale jako co mě z toho, a jako už jsem to slyšel jako teorie, že to opravdu došlo tak daleko, že to bylo, jako že Babiš vole zachránil Zeman. Že on tam jakože přijel, teď to viděl a řekl, tak to si děláte prdel, vole čuráci, zavolejte ty vole sanitku. To je jako vole svarta jump, vole. Jako je mu něco, ne? Minář říká, ne, není mu nic, no to mu je mu hodně, vole, vypni to a děj, vole, volej sanitku. Ten jump je jako kráva Zeman, ti povídám, vole. No, ale já nevím, tak když se vrátíme k tomu briefingu ukazu uvozovky, který skončil před půl hodinou, tak jestli jsi všimnul zasklených a skoro slzících očí jeho ženy a dcery, tak mi neříkej. Já myslel, že je mrtvej. No jasně, jako taky jsem nad tím přemýšlel, jako nevím, no. Na druhou stranu, jestli nějakou takovouhle hru začali hrát, tak už jí musí očividně dohrát. A to teda jako... Ty vole, to musí být strašný. Ale to jsou všechno konspirační teorie, takže já nevím.
No jasně, to je zábavný podcast, nikoho ničemu nenabádám a všechno, co říkáme, vole, jenom humorné a všechny postavy, vole, jsou náhodně, vole, jmenovaný, vole, generátorem men. Ale jako to vtipný je, protože myslím, že jak si neviděl Ivanu ty vole Zemanovou, třeba, vole, 2 roky určitě, ty vole. Jo, no. Když tam prostě nic nedělá, on si, tady by je nějaký status první dámy, jako běžný. Já nevím, jestli to začala Jackie Kennedyová, nebo kdo je takový to, že první dáma většinou vlastně dělá nějakou tu charitativní činnost, hodně se ukazuje, vlastně do dokonalosti to dovedla Michelle Obama, která opravdu jako ve finále možná sklízala jako větší body než Barack sám. A tohle jí strašně šlo. Ale o té Ivaně prostě nevíš, co dělá. To jako, krom toho, že se stydí, že jo, za něj. Ale teď najednou ona přišla, ty vole, a teď já si říkám, ty pičo, tak ty vole, a podcast zrušený, všechny poznámky můžu zahodit, vole, protože ty vole, on umře. Hmm. No a nakonec jsme se dozvěděli, že je nemocný a že se nemáme starat. No, tak no, jako, nerozvěděli jsme se vůbec nic, no, očividně. Ostatně jako celý tento týden, když se to řeší. Já bych se klidně vehrnul na to hlavní téma, který jsou, nebo kterým byly volby a který to je taky jako ten timing, ty vole, to je jako to taky nevymyslíš. A tak jako vybral to on, vole, dědek, vole, ustanovil to jako datum, vole, že se všechno točí kolem něj. To jo, ale asi vlastní nemoci nenaplánoval potom. Je nemocnej furt do píči, ty vole. Tak jako, podívej se, ty vole, včera letěl do vesmíru, ty vole, William Shatner, vole, což byl herec, který hrál nějakýho, vole, Kirka, vole, ve Star Treku. Já jenom tady koukal, protože Star Trek byl vždycky ta debilní, vole, z těch dvou star, vole, kultů, vole. Jo. A tomu chlapovi je 90. Stal se nejstarším člověkem, který letěl do vesmíru. 90 let, ty vole, a prošel všema testama pro astronauty. Vyletěl, ty vole, do vesmíru, vrátil se, vylez z té kapsule, ty vole. Tam bylo s tím plešounem, ty vole, co chce kolonizovat měsíc, i když původně jenom prodával knížky, vole, plešoun Jeff Bezos, vole. Tak si tam s ním objímá, hází forky a je mu 90 let, ty vole. Bylo ve zprávách na ČT24, že někde v Mikulově, vole, 104letý chlap, 104letý chlap přišel, vole, bez, vole, umělý zuby sice měl, a jenom je fungoval a říká, je to růza, co se tady děje, jsem rád, ty vole, že to můžu jít, vole, se svobodně, vole, ty vole, úplně skvělý děda, 104 let, a tyhle chlapy jsou vitální, fungují a jsou skvělí, a je to jenom prostě celý život nelhat, nedělat píčoviny, vole, nechlastat a nebejt zmrt, vole. A když se podle těchto z těch, vole, nějakých řad základních řídíš, tak prostě těch 77 nezačne, vole, přeplnit břicho, vole, vodou. No, neboj, ty se taky 90 nedožiješ. Ty vole, to budeš čumět, vole, ještě. Ti pochču hrop, až mi bude 90. Nás možná zachrání nějaký technologie, ale jinak dopadne úplně stejně. Ne-li hůř. Akorát, že se, vole, akorát nás nepoveze tato sanitka. Vlado, jak jsi strávil volby? Prosím tě, vydal jsem volet do Benešova, což bylo skvělý, protože jsem moc jako nestíhal ten večerní termín. A tak jsem tam jako vyběhl z auta jenom v triku v roušce. Přiběhl jsem tam a říkám, dobrý den, ještě potřebuji navolit. Tady je dvojitý volet, a jo, jasně, já se vás napíšu. Lístky, nemám nic, všechny vydejte. Tak mi dodává a teď jdu za tu pentu a tam stojí dvě babky a říkají, ty je tak ten jasný. Takže mě takhle prokoukli. A než jsem, tak jsem si říkal, že mám říct, jako, nebojte, už vás mám natypovaný, vy dvě dostanete každá migranta. Ale nakonec jsem se na to vysral. Hodil jsem to tam a jel jsem, protože táta měl narozeniny. Zdravím tátu. A ten mě nakonec, vole, nakazil, vole, tuhle s tou rýmou posranou. Takže, vole, ho zase tak nezdravím. Tak všechno nejlepší tátovi. Přesně. A v sobotu jsem strávil tak, jak to mám rád. Celý den sledováním jako ČT24. Já jsem to zapnul vlastně už v 10 hodin, protože jsem si říkal, pustím si zprávy, abych viděl ty medailonky a tohle. A od 10 hodin tam byl Daniel Stach, který měl studio do těch dvou, než začne vlastně ta klasika. A tak už jsem to sledoval letos jako od 10 hodin, všechny ty volby. Jseš blázen. A já to miluju. A bylo to skvělé. Ale tam jsou momenty, které jsou ty vole k nezaplacení. Jako třeba, když je prostě, byly 4 hodiny, tam si každým tím štábu měla ta Česká televize nějakou mluvící hlavu a v Lidovém domě, což je sídlo ČSSD, ve 4 hodiny je ta Černovláska a říká, my bychom vám rádi přinesli rozhovor s někým z Lidového domu, s panem Hamáčkem nebo s paní Maláčovou, ale mají zamčíno a nikdo se s náma nebaví. Já no, pochcal, no, otázka je, jak dlouho Lidový dům bude ještě vlastnit ČSSD.
No ty vole, je to průsem, no, ale tak jako když se budeme, jak ty jsi strávil volby, než teda to rozebereme trošku analyticky. Hele, prosím tě, já jsem chtěl prostě odjet na chatu, protože jsem tam dlouho nebyl, takže prostě moje jediná možnost byla odvolit v pátek a jet na chatu. A do toho jsem řešil spoustu věcí, takže nakonec jsem měl volit v šest jsem sednul do auta s tím, že odjedu na Žižkov, tady kousek na Jarov, kde jsem odvolil. A že tam rozhodnou padu na chatu, ty vole. Tak od té doby, co jsem vyjel tady z baráku, tak jsem se na chatu dostal za 3 hodiny, vole. Bylo něco neuvěřitelného, ty vole. A jako to v té volební místnosti jsem byl asi 2 minuty, že jo. No asi, pátek. A mám to kousek, ale ty vole, očividně všichni se rozhodli, že budou volit v pátek a že pak pojedou. Měli asi stejný nápad, ty vole. Takže jako takhle zajebanou Prahu jsem asi neviděl. Já nevím, jak třeba často na tebe jako lidi troubej, tím, že já jezdím jako dost drzým způsobem, tak většinou se mi stane, že na mě někdo zatroubí tak jednou jako do roka. Třeba v ten pátek na mě troubilo třeba 20 lidí, vole. Protože jsem tam vždycky někomu vyjel, protože jsem prostě pospíchal, že jo. Teď si se seknul, tak doufám, že tam seš. Slyším jo, tě, vlastně. Dobrý. To byl jenom obraz. A no nic, takže já jsem odvolil v pátek a jel jsem na chatu a tam jsem se zatopil, vyspal jsem se a druhý den jsem dělal dřevo, tak jsem si k tomu pustil taky to volební studio chvilku. Musím říct, že ty medailonky byly opravdu jako zajímavý, protože se člověk dozvěděl třeba nějakou historii a nějaký takovýhle jako věci. Já jsem třeba vůbec nevěděl, že Tomio Okamura ty vole byl v Siročinci. Jo, ty to říkal vlastně, co jsme řešili no, v podcastu. Jo, ale to vysvětluje totiž úplně všechno, jo, si myslím. Ale to byla třeba taková věc, kterou já jsem se tam jako dozvěděl, že já jsem to chvilkama jsem to sledoval a ve 2 jsem šel do hospody na pivo. Říkal jsem ve chvíli, kdy ano, já jsem to jako by řekl, je nevhodnu to, v hodní místnosti s plánou jsem se ne, tak v tu chvíli si zdával škopek. Tak, přesně tak, ale to bylo, navíc to bylo vtipný, protože já jsem do té hospody přišel tak v 13:50, si myslím, objednal jsem si to pivo. A teď tam něco řeším s Martinem a jo, dostal jsem zmrňáno za naši písničku z Movement, jestli jsem se úplně neposral. Takže potrefená husa se asi ozvala, ale nevadí. Takže jste se poslouchali Hanu Wegerovou. Ale to taky jsme poslouchali večer. Ale bylo vtipný, že jsem se takhle podíval z okna, a tam, protože jsem slyšel nějaký hrozný hřev. A tam byla skupinka asi tak, ty vole, nekecám, 25 lidí. A říkám, ty vole, to je Radek? A tam má je Radek Škarohlíd šel posázat kustecku ze skupinku z 20 lidí, tak jsem vyběhl, zařval jsem na něj, tak ten za mnou přiběh, začal mě objímat, takže jsme si tam dali pivo, prej má, tím, že už nepije, tak má teď dovolený 1,5 piva denně. Takže jste dodržoval? Takže jo, dodržel. Dal si jedno a já jsem dopil tu druhou půlku. Dobře, si dal půl piva, no a oni pak šli dál. Každopádně jsem se tam potom strašně sundal, takže já jsem pak jenom zčeknul, fuj, to je hnusný hrnek. Já jsem pak zčeknul jenom výsledky, ze kterých jsem měl samozřejmě radost, jak jinak. No a pak jsem zapíjel a probudil jsem se v neděli. To jsme měli dost podobný, my jsme tady jako koukali vlastně. A musím říct, že nejlepší to bylo fakt mezi třeba tou 6:30, 7:00. Kde to vlastně byl ten hlavní hon, kde prostě to bylo, jak prostě se začaly sčítat ty vesnice, že jo, nejdřív všechny ty prdele malý, takže začínalo, vole, to vystřelilo to ano, a pak to furt, vole, se stahovalo. A někdy mezi tyhle, jako po 6. hodině, už bylo vidět, že ti chybí jako sečíst asi 18-20%, což je prostě Praha, Brno, Ostrava, ty prostě velký části, kde je jasný, že to ano, prostě nikdo nevolí. A ten konec, což už je jenom Praha. A tam bylo vidět, jak to spolu, jak tomu ano to padá, tomu spolu to stoupá. A fakt to bylo pokaždý, když to projeli, tak to bylo o setinu blíž a bylo to skvělý. To muselo být hodně napínavý, to byla vlastně jako jediná věc, na kterou jsem se chtěl jako původně koukat, vlastně na ten konec, když se sčítají ty velký města, přesně jak jsi říkal, protože tam se většinou to zásadně mění, jo, to rozložení těch průběžných, proto vlastně já ani moc nekoukám na ty průběžné výsledky, protože vím, že nakonec budou úplně jiný, jako. Tak, no, nedává to smysl. Tak samozřejmě, myslím, že oba jsme oslavili a nejenom my, konec komunistů. No to je, vole, to je jedna z nejlepších zpráv jako těhle voleb. My jsme si tady psal a pak jsem si psal s klukama a říkáme, ty vole, musíme tam jet.
musíme tam jet, protože komunisti, že mají to sídlo v politických vězňů, je tam skoro okolností kantýna, což je vlastně pod ambiente, takže to mají dobrý pivo. A tak jsme se nakonec jako sešli asi v 7 kusech, normálně v kantýně, dali jsme si pivko a pochceli jsme ty vole jako sídlo komunistů a asi půl hodiny jsme tam veřevávali, už nebudou a podobný hesla, vole, jakože komunismus je svinstvo a bolševici jsou svině. Ale to vtipný bylo, že jsme tam byli třeba 2 hodiny, pak už jsme jako kecali. Ale střídali se tam skupinky lidí, který napadlo to samý, jako. Tam chodili lidi normálně s bohemkama se sektem, došli tam, tam to práskli, zazvali si komunisti, táhněte do prdele a šli dál, takže to bylo vždycky, že jsme na sebe začali zvát, ať chřípnou komunisti a oni se, komunismus je zmrtvej, vole, a jo, a bylo to strašně, ty vole, jako příjemný sepnutí, spousty lidí, kteří na to místo prostě přišli jako radostně oslavit, že prostě přes 30 let po revoluci jsme se zbavili těch silní. Tak my jsme tam taky jednou byli a dělali jsme si tam fotku, to už je pár let. Mimochodem pro nepražský, nebo lidi, kteří to nevědí, tak podle mě největší drzost, co existuje, takže sídlo komoušů sídlí v ulici politických vězňů. No, naproti poště, je to strašný. No ale jakože prostě ta souvislost, vole, já to úplně jako celý život to nesnáším a úplně mě to irituje a vysírá, vole. A, ale druhá věc, tak to mě samozřejmě potěšilo, ale jako musím teda říct, že věc, která mě potěšila míň a kterou třeba moje sociální bublina hodně jako oslavovala, tak je konec České strany sociálně demokratický. Nebo jako, A mě teď nebudou mít prachy, proto já jsem narážel na to, že asi ten barák už jejich nebude možná, protože ho budou muset prodat, vole, aby se udrželi. No, tu stranu. Co jsem viděl rozhovor s nějakým sociologem, tak jako socení, vzhledem k tomu, že ta strana má přes 100 let jako historie, tak vlastně jako asi 60 nemovitostí po celé republice. Takže si myslím, že nejdřív se začne zbavovat těch, než jako dojde k tomu, aby se zbavili toho lidáku, a kde jaký sídlí jako hospoda, mimochodem, to je vlastně pro ty, kteří nevědí, tak to je jako naproti Masaryčky. To je Masaryčce, no jasně. Lidový dům. Ale jako upřímně, a taky z toho nemám radost, nedá se nic dělat, ale jako tam šlo o to, že ve chvíli, kdy prostě Hamáček rozříznul to nám asi sympatičtější křídlo, což znamenalo třeba Petříček a takovýhle lidi, tak bylo jasný, že s tím, co mu prostě dělá, se nic nestane. Ten Forbel ve 2 nebo těsně potom, když viděl, že to nestoupá, tak Hamáček říkal, tak nám třeba pomůže Praha, kde lidi budou volit Hustou dvojku a jenom Maláčovou. A já jsem koukal a říkal jsem, ty vole, ty jsi nebyl v Praze v životě, Honzo. Viděl jsi někdy Pražáky, vole? Ty vole, ty budou volit, vole, kolokoliv, jsi ne Janu Maláčovou. A opravdu se to stalo skutečností, protože já tady mám jednu zajímavost zvolat. A prosím tě, stranu, která se jmenuje Urza.cz, nechci vaše hlasy, ke svobodě se nelze provolit, odmítám jakoukoliv politickou funkci, jdu jinou cestou, www.urza.cz, tak tenhle ten týpek... To byl ten jeden jediný, jak byl na tak ten získal o 300 hlasů víc než Maláčová, vole. Týpek, který, vole, literally říká, vole, nechci vaše hlasy, získá o 300 hlasů víc než Maláčová, vole. Takže jako já doufám, že Česká strana sociálně demokratická projde nějakou jako reformací, ty vole, změní se. Bohužel hned druhý den vystoupil Michal Hašek, což je jako několikrát usvědčený lhář a podvodník, který řekl, že Česká strana sociálně demokratická by se měla sloučit s komunistama a nabídnout lidem reálnou jako levici. Načež, kdo jiný by nepřiběh z dohořícího baráku, ty vole, s kanistrem benzínu, než Jirka Paroubek, který řekl, rád vám pomůžu, když budete mít. To mě hnedka pobavilo. Mimochodem to, jak jsi říkal s tím Petříčkem, tak byla první věc, která mě vlastně napadla v momentě, když jsem se dozvěděl, že se tam ČSSD nedostala. A samozřejmě, jak jsi zmiňoval Hamáčka, tak víme, kdo je viník celého tohoto průsadu. Vlastně se tady ten chlap, který je naprosto neschopnej, vole, a naprosto imbecil a idiot, vole. Což dokázal několikrát a teď to jenom jako podtrhnul červeně, vole, protože za tohle průsad může on. A přesně myslím, že tam někde se to lámalo, jak to bylo někde kolem toho sjezdu jejich, myslím, že jak Petříček se tam nějak jako ohradil, že byl na jednom tom křídle té strany. To bylo vysvětlené předsednictví vlastně, tak, s tím, že oni byli proti sobě. Že kdo povede tu stranu jako do voleb, bylo to letos někdy v únoru.
No a tam si myslím, že se rozhodlo o tom, že ta strana jde do hajzlu. Respektive Hamáček potom rozhodl svýma dalšíma krokama. No a teď jako nezbývá než jako přemýšlet, buď teda ČSSD dopadne jako třeba lidovci, který tím, že se nedostali do sněmovny, popravdu prošli velkou reformací, našli si po osobu Pavla Bělobrádka, který byl vlastně starostou Náchoda, dodne jako úplně neznámým člověkem, který svým jako způsobem vyjadřování sympatickým dokázal tu stranu vrátit zpátky do sněmovny a podívej, dneska jsou lidovci jako ve vládě, a nebo se socani vydají spíš cestou zelených, což znamená prostě další přešlap s dalším přešlapem, a vem si, že zelený letos měli ty vole 0,99%, získali 53 tisíc lidí pro ně hlasovali a nemají ani 1%, takže ani měli, jednu korunu za to nedostali. Byl to mimochodem jejich úplně nejslabší výsledek od vzniku tady v Čechách. No, ale taky jako to byla, vole, divná kampaň. Vůbec si pamatujeme růžový trička, vole, chci vůbec ženy nevím. V politice, co nosili ty chlapi ze zelených, ty vole, a celý to bylo jako opravdu podivný. Pro mě jako další velký vítězství voleb je, že náš milovaný Volný blok získal jenom 1,33%, což znamená, že nedostanou ani skurvenou korunu, čuráci, vole. Ale zase vyhrál Haničku Lipovskou, jako tak. Haničku, ale Hanička vůbec peněz asi chtít nebude. No, hele, tohle je věc, o které já jsem chtěl jako trošku mluvit, protože ono samozřejmě, přestože SPD se tam jako dostalo, tak právě si myslím, že, nebo odborníci o tom mluví tak, že právě díky Volnému bloku a Trikoloře se ty hlasy rozebraly mezi tyhle ty strany. A tím pádem SPD trošku oslabilo. Samozřejmě to číslo je samozřejmě furt nechutně obrovský. Na druhou stranu, pokud někdo nesledoval ty televizní debaty, tak Tomio Okamura se v těch posledních hodně zlepšil a mluvil tak, že bys mu to i uvěřil, kdybys věděl, že to není prostě populistický, vole, fašistický prase. Je to tak. Na druhou stranu potom teda se bavíme o tom, že vlastně socani byli teda hodně jako přečájou 4,65 a Robert Šlachta odpadl k jeho hnutí přísaha jenom 4,68, takže se taky nedostal. SPD ty udělali 513 tisíc, skoro 514 tisíc, což je jako ty vole strašný. Vem si, že tady žije přes 500 000 lidí, který jsou ty vole úplně v píči. Vole. Jakože tohle někdo vole nevidí, tak tohle si myslím, že je fakt špatný. Na druhou stranu, tohle není jenom jako věc jako Čech a České republiky, protože tenhle ten trend je celosvětový, jo? Protože když se podíváš na výsledky voleb kdekoliv jinde na světě, ať už v podstatě jakýkoliv, tak tyhle ty strany mají jako docela podobný zastoupení všude. Tak to jakoby ty, který smíšejí tímhletím extremistickým, pravicovým a populistickým směrem. No a když už jsme u Okamoru, tak je nutno říct, že do sněmovny se dostal Tomiův bratr, a to je Hayato Okamura. A ten získal, prosím tě, 24 tisíc preferenčních hlasů, což je o 7 tisíc víc než Tomio Okamura. Což je teda jasně vidět, který z bratrů Okamuru je v této zemi zdejší, oblíbenější. No a já jsem hlavně rád, že to lidi chápou, který z nich je lepší a oblíbenější. No uvidíme, no. Další teda věc, a kterou teda asi to, je třetí na pásce, což jsou Piráti a Starostové, kteří získali 839 a nějaký drobný tisíc hlasů, 15,6%, a což by jako samo sobě třeba nebylo tak špatný. To horší na tom je, že ty vole vinou kroužkování, a to, jak byla ta kandidátka napsaná, tak Piráti vořezali svůj poslanecký klub natolik, že v tuhle chvíli můžou jezdit jednou fábí. Je to tak, mají tam čtyři. Pokud jim teda hřib, ty vole, nikde neudělá, vole, uzavírku, že jo? Mají tam čtyři, ne, poslance? Čtyři poslance, no. No, je to, hele, tak zase jako sledoval jsem média, kteří to hodně rozebírali, a prostě dává se za vinu tomu hlavně ta desinformační kampaň. A já teda musím přiznat, že spoustu lidí tohleto jako říká, že to je píčovina, že tak není, ale já musím říct, že ve svém okolí, a nebo v našem okolí, u lidí, který dobře známe, tohle to jako opravdu jako dost vlastně jako zafungovalo, a musím říct, že jednu nějaký jako časový úsek, někdy v tom létě, i já jsem jako vlastně pochyboval jako nad tím, co jako dělají. Protože právě díky té desinformační kampani, která byla obrovská a ty hlasy jí sebrala. Na druhou stranu to asi dost pravděpodobně nebo určitě pomohlo právě starostům.
A nebo Spolu vlastně, kde ty lidi se přiklonili nebo k demokratické straně. Na druhou stranu, tohle se vlastně kampaň, jak ty říkáš, tak ta se rozjela někdy kolem února a března, což byl vlastně ten průzkum, kdy Piráti a Starostové vlastně vyhráli první průzkum, měli tam nějaký 3-5 a ten Babiš začal prostě jako do omílání opakovat to o těch migrantech a to Evropské unie a ty lidi prostě tomu holt uvěřili. Na druhou stranu těch Pirátů je prostě problém ten. Já si myslím, že by to mohlo být nakonec k dobrotě věcí. Těch Pirátů bylo jako opravdu hodně v té sněmovně. A samozřejmě někteří dělali svoji práci dobře. Místo předseda Pikal, který byl třeba jako zajímavý politik a který se teďka nedostal. Ale na druhou stranu, oni mají to svoje pirátský fórum posraný, kde se může opravdu vyjadřovat, vole, kde jaká guma, ty vole, odkudkoliv. A jak je to transparentní, tak opravdu vidíš, že ty vole, ty lidi jsou tam fakt čuráci, ty vole, některý. Jakože opravdu vidíš, že tam jsou lidi, kteří jsou reálně schopní napsat, že v Berlíně se budou vyvlastňovat byty, kurva, to musíme taky vyvlastňovat byty. A nebo případně teďka ty vole profan, který napíše, že ODS je ty vole bílý heterosexuální vole neofašisti, nebo něco takovýho. Myslím si, že když jich bude jako míň a budou víc dělat svou práci, víc se na to soustředit, že by jim to vlastně paradoxně mohlo pomoct a že by mohli ukázat, že nejsou, že jsou opravdu stranou schopných lidí a míň vlastně upozorňovat na ty různý individua. No tak ono, tohle to je pro mě na druhou stranu hrozně jako vlastně paradoxní, když to chápu, jo, protože lidi samozřejmě potřebují nějakou jasnou message, protože vlastně o politiku se zajímají většinou týden před volbama, a jinak je nezajímá. Takže já chápu, že takovýhle věci, o kterých potom se diskutuje, že oni vlastně nejsou konzistentní v těch názorech té strany, ty lidi potom odradí. Mně to na druhou stranu přijde vlastně jako docela dobrý, protože je to nějaký demokratický princip, na kterým oni můžou aspoň o těch věcech diskutovat a vidějí je z různých jako úhlů, tím pádem se můžou třeba k něčemu reálně dobrat. Jo, já to jako nevidím jako nevýhodu. Jo, to, že samozřejmě některý ty lidi jsou úplně dementi, to je jako věc jiná, ale to ostatně jako v kterýkoliv jiný straně. Mimochodem, vlastně nevím, jestli jich bude míň, protože Piráti nabírají, ať už jakoukoliv formou, já o tom jako nějakým způsobem přemýšlím, ale já bych spíš chtěl, asi bych chtěl vstoupit do politiky, nebo už tak nějak se rozhodl, že bych chtěl vstoupit do politiky, ale teď jenom hledám, jako, jakým způsobem a k komu se přidat. Jako, no, protože ty vole z Haloš, vole stranu, vole. To by bylo nejlepší. Volte Vegiho, dostanu vládíka na trůn. Tak to bychom rozhodně nevyhráli. Ale už... Ty vole, měli bychom kampaně k sumu. Tak myslím, že už se o tu zemi musíme začít starat, že už jsme na to dost starý, bohužel. Kdo, když ne my? Přesně, když ne teď, vole. Přesně tak. Posuneme se dál, stříbrný flag, ano. Je vtipný, že Andrej Babiš to jako vůbec nepochopil, co se stalo. Bylo to úplně geniální, jestli jsi viděl tu tiskovku z Agrofertu, tak to je prostě, ty vole, geniální. On to jako vůbec nechápe, co se děje, ty vole, jako podle mě. To je skvělý. Jak pořád říkal, máme víc mandátů, jak to prostě to, vole, budu premiérem, vole, tohle. Pak říká, že teda z politiky neodejde, že teda zůstane. Pak jel do těch Lán, řekl, vole, že jsme se vůbec prezidentem nebavili. Včera řekl, jo, teď mě vlastně prezident v neděli říkal, že já budu ten premiér, vole. Já teda se domluvím. Pak říká, hele, tak já teda nechám premiéra Spolu, když se potom nějak domluvíme, už začínal kšeftovat. A naštěstí mu Fiala hned odpověděl, že jako ty vole, můžeš si kšeftovat tak maximálně s Okamurou, kamaráde. Je to tak. Ono, to jenom zase opět, je to, já jsem tady říkal xkrát a zopakuju to po několikátý, je to prostě psychopat, který prostě nechápe jako fungování světa a lidí prostě, jako je to nějaký Aspenbergerův syndrom, vole, nebo něco takový. Asperger. No, ne, je to prostě psychopat a tady to je opět jenom další důkaz toho, že to tak jako je, že prostě nechápe souvislosti a věci, které se okolo něj dějou a prostě jenom je zavřený sám v sobě. A já teď jsem něco chtěl, jo, a samozřejmě tam u toho ANO je důležitý říct, že vlastně to za ten neúspěch, obrovský neúspěch levice, ať už komunistů nebo ČSSD, vlastně může ANO, který prostě sebralo ty hlasy té levici. To znamená, ono se říká, že teď vlastně jako levice nemá zastoupení, ale má ho vlastně zastoupení toho ANO. Když to prostě není tradiční levicová strana, je to absolutně tradiční pravicová strana, to není tradiční. No, jasně, ale podstatný je, že to je vlastně obrovský paradox, protože lidi, kteří vlastně na tom nejsou, dá se říct, dobře, když zjednoduším voliče, který volí doleva, tak zvolili chlapa, který je prostě oligarcha, který prostě
dře kůži ty vole ze svých zaměstnanců a je to pravej opak toho, co vlastně ty lidi jako chtějí. Já chápu, že oni přemýšlejí jednoduše, že si říkají, jo, ten Andrej má prachy, vole, tady to nějakým způsobem dokázal řídit, dokáže vystupovat, tak mu to tam hodíme, ale přitom jsou ty vole úplně v lese a nechápou vůbec nic a to je podle mě na tom to úplně to nejnebezpečnější. Je to prostě, lidi se nechají blbnout, no, nedá se nic dělat, jako. Ale tak to třeba skončí. Co jsem pochopil, tak už to snad říkal i Karel Havlíček, že Babiš se teda chystá na prezidentskou kandidaturu, což nás teda jako čeká možná dost brzo, ale uvidíme. A bude to ty vědo zvláštní. Co mě jako povolilo asi nejvíc na vítězství a druhém fleku Ana, je to, že do sněmovny se dostala ostuda Benešova, což já jako pícha Benešova můžu říct, což je Jermanová, vole, Pokorná, bývalá hejtmanka, která vole udělala tolik zločinů. A ta se hned jmenovala, že by za Ano chtěla být první místopředsedkyní sněmovny. Což je ale vtipný v tom, že celý Ano jmenovali Radka Vondráčka, že by ho chtěli mít jako prvního místopředsedu, protože byl předseda a jediný, kdo hlasoval proti a hlasoval pro Jermanovou Pokornou, byla Jermanová Pokorná. Což tak dává ty vole jako obrázek, co to je. Ne, já jsem jí ty vole teď zase sešel na Radio Žurnálu v nějaký debatě proti někomu. A ty vole, to takový sračky, ty vole, co ona bleje, to je jako neuvěřitelné. To je fakt jako neuvěřitelný. Říkám, ostuda Benešova. To je fakt strašný. Ale ona to přitom umí říct tak jako přesvědčivě, že bys jí to i věřil, Luk, ale v momentě, kdy si nad tím zamyslíš, co říkáš, tak říkáš, ty vole, děláš si prdel? Něco jako podcast web. A mimochodem, jak ty jsi zmiňoval, a já jenom na chviličku se k tomu vrátím, to je ten Andrej Babiš prezidentem. Já si myslím, že tohle může být velký průser a že pokud nebude někdo schopnej postavit proti kandidáta, který bude prostě silnej, nebude mít nějakou minulost průserovou, to znamená třeba Komanč a podobně, tak si myslím, že budeme mít velký problém. Já bych to vzal, když tak. A musím se nechat úředně trošku postaršit. A nebo ne? A nebo jo, ale to vole jako, já bych ty vole, jako když jsem viděl úspěch ty vole toho Rakušana, ty vole, tak bych to udělal. Normálně máme vole v Čechách prezidenta Rakušana. Počkej, to nechápu. Jakože Rakušan, vole, tenhle, jak byl teďka předseda starostů, se jmenuje Rakušan jako příjmením. A já jsem narážel na to, že Rakušan je jako národnost, že by byl jako prezident Čech Rakušan. Jo, takhle. Řekle, za růžek. A myslíš, že on bude kandidovat na prezidenta? No proč by nemohl, starý na to dost oblíbený taky, já bych mu to hodil. No asi taky, no. A jim moje druhou celou, kdyby šel proti Babišovi, ty vole, tak bych to hodil, ty vole, hodně lidem asi. No jako tohle bude hrozně zajímavý, no. Tak pojďme na vítěze. Vítěze jsou koalice Spolu, ODS, KDU, ČSL a TOP 09. 27,79%, 1,493,905 hlasů. Zajímavost je, že hnutí Ano prohrálo o nějakých 30 000 a nějaký drobný. A když si vzpomeneš na počet křížků na Staroměstském náměstí. Ho. Ty král. Teď mě z toho úplně vyskočila husí kůže, ty vole. No jako je to strašně smutný, ale zároveň jako já jsem byl vždycky v tom moc jako vole, ten černý humor. Že si Andrej Babiš zabal vlastní voliček, díky kterým to mohli hrát. Ale Vlado, to je strašný. Každopádně, promiň. Nebo tak pokračujeme, to můžu potom říct nakonec. No jako hnutí Spolu samozřejmě jako sympatický demokratická koalice. Je to dobře, jsem vlastně strašně rád, že hned večer v sobotu byli schopni se sejít i s Rakušanem a s Bartošem, podepsat to memorandum, že do toho Spolu půjdou a vlastně se zachovali to, co vlastně jsme chtěli. Chtěli jsme jako demokratický strany, aby se spojili, aby začali něco dělat, aby to bylo transparentní, aby to byly lidi, kterým se dá věřit a ty ve tohle jsme dostali hned za ten první večer. Děkuji, že jsem opravdu, když jsem tam tyhle tancoval před tím komunistickým sídlem, trošku už požrali, tak jsem vlastně byl strašně rád, že se tohle děje. Že jako jsem prostě tady dostal teda to spojení těch demokratických stran, který hned začali prostě dělat, což mi přijde jako strašně sympatický. Na druhou stranu hned teda vlastně předevčírem ti začnou jako docházet všechny ty konsekvence ODS, což rozhodně není nic liberálního, to je jako těžká konzerva.
a kdy je tolik omílaný Marek Benda, který chce být ministrem spravedlnosti, ti na férovku řekne, že ty vole, to tady mám někde vyskrýnovaný, protože to je taková sračka, vole, že bych to ty vole nerad, ty vole spatlal, vole. Ty narážíš na ten výrok o manželství, ne? Manželství homosexuálů povede k muslimskému mnohoženství a konci západní civilizace. Tak jako sorry, Bendo, ty vole, ale s tímhle názorem jdi do SPD, vole. Jako tohle je teda strašná sračka, vole. Takže jako ty vole, tohle je síla. Jasně, já chápu, že tahle země má mnoho důležitějších problémů, než řešit legalizaci ty vole manželství homosexuálů. Na druhou stranu, ten zákon tam leží, vole. Ten tam opravdu leží takhle v nějakém škosu papíru, vole. Tobě stačí přijít tam, vyndano, říct, všichni jste pro, všichni řeknou. Ano. A tak ty vole, nazdar, a je to vole, a nemusíš se o něčem bavit, vole, jako. To je úplně ty vole tak strašně jednoduchý. A místo toho teď tady 4 roky budeme řešit ty vole takovýhle starý ty vole bílý kriply, ty vole, heterosexuální, který prostě mají strach, že homosexuálové nevrátí tradiční rodinu. Ty vole, jaký institut manželství, ty vole, na Nově teďka běží show, kde se lidi berou vole naslepo. Že ty nevíš, koho si bereš, ty tam seš a úplně, dobrý den, pane Táborský, jak se těšíte na svůj budoucí nevěstu, a ty tam, ale ty vole, jak jsem zvědavej, víš, co dostanu, ty vole. A teď tam přijde nějaká buchta a jedete ty vole na 14 dní někam na Mauritius a tam se teprve poznáte, ale už jste ty vole jako uželetý, ty vole. A do píči, tak jaký institut manželství, vole. Tady ty vole leta a leta se kurví institut manželství tím, jak se k tomu chováme. To vůbec nic neznamená, ten status je úplně k hovnu, ty vole. A teď najednou ty vole tady budeme někomu upírat, tak to jdi do píči, Marku Bendo. Souhlasím, já jsem se k tomuhle tomu konkrétnímu tématu chtěl dostat a týhle ty kauze o něco pozdějc, ale když už teda se o tom bavíme, tak já na to rovnou navážu, protože nevím, jestli jsi to zaregistroval, já jsem se včera docela pohádal ve svojí sociální bublině ohledně tohohle toho. Kdy samozřejmě lidi sdíleli ty, tam byl nějak, bylo to nějaký Twitter z nějakého chlapa, kde byl vyprinskinovaný to hlasování o tomhletom zákoně. A sdílelo se to jako, že vole, se zase nic nezmění a tady, jasně, je to na píču, já jsem argumentoval tím, že to, co tady říkáme vždycky, že tohle je prostě věc, která by vůbec neměla být jako politická, to by prostě měli podepsat, vole, nazdar, hotovo, vole, a do toho se nemá, vole, jako politici, vole, a stát co míchat, jako, ať si každý vezme, vole, koho chce, jako, to je jeho věc. A že tady jsou důležitější věci k řešení. Na češ, ty vole, jsem dostal ty vole jako flame, jako svině, ty vole, jako od půlky mojí sociální bubliny, vole, co si to jako dovoluju, ty vole, že jsem v podstatě homofob, ty vole. Říkám, počkej, ne, vy to nechápete, tady jenom jako ty vole, asi tak jako 1000 vole důležitějších věcí, které teď musíme vyřešit, ty vole. A tohle to mě hrozně fascinuje, protože ty lidi to prostě nevidí, ty vole, ty lidi to nezajímá, ty vole, a jim to úplně uprdele. A potom poslouchám, a to je věc, která se objevovala na sociálních sítích hodně dokola, že nemají koho volit tyhle ty lidi a co to tam bylo, že vlastně že se nechtějí zajímat o politiky, když se nezajímají o jejich budoucnost, nebo něco takového, má to nějaký konkrétní heslo, já to klidně najdu, ale říkám si, ty vole, tak ale ty si protiřečíte, ty vole, to přece všechno spolu souvisí do píči, ty vole, jako. Jako nemůžete brečet, vole, že nemáte koho volit, vole, taky se může stát, že za pár let nebudete mít možnost ani volit, vole, jestli se na to vymrdáte. Jako bylo to tady při 40 lety, ty vole, jako. To je prostě ono, vole, byla tady doba, kdy si prostě šel k volbám, sice říkalo se tomu svobodný volby, ale v té obálce jsi měl jeden papír, vole, a když už jsi s ním šel za plentu, vole, tak tě doprovázal domů chlap v koženém kabátě, vole. Takže tohle to jako opravdu nechce, aby se vrátilo. A jasně, ty vole, tady jako ty vole ceny energií, ty vole problém jako kráva, inflace ti letí, ceny ti letí, průsob jako kráva, rozpočet, píčovina jako svině, co se děje, Zeman v hajzlu, ty vole, doprava úplně v kundě, ty vole, veškerá budou, ty vole, jako mohl bych tam jmenovat, ty vole, že bych na to neměl prsty, ty vole, kolik problémů bych vyjmenoval. Takže ano, jsou tady důležitější věci, než jsou snědky homosexuálů. Na druhou stranu, jak říkám, to opravdu zabere půl hodiny tohle. Kdyby ty politici chtěli, tak to máš za půl hoďky hotový. Ten papír tam na to je. To stačí vzít, odhlasovat to, poslat to do Senátu, ten tom bouchne a pak teda dětkové volá, tam je průcerovo, jestli mezi vinou klobásou a meruňkovou buchtou se nejde čas. Jenomže tam prostě je ten... Tam je ten velký problém prostě v tom, že ono se z tohoto politický téma stalo.
A prostě jedna část toho politického spektra za to bude lobovat a ta druhá bude říkat, ne, vole, ničej naši tradiční rodinu, vole. A tím pádem je to, vole, tím pádem je to, je to prostě, vole, plichta, vole, a je to v píči prostě. Protože se to tak nikam, vole, nedostane, protože, vole, ty se budou, prostě ty lidi se jenom začnou bát, že přijdou o své hlasy, vole, protože, vole, lidím to nehodí kvůli tomuhle to, protože lidi jsou dementi, vole. A jinak ta v uvozovkách, ta věta, kterou jsem měl na mysli, která je často zmiňovaná, tak je země, která se mnou nepočítá. Děláte si prdel, ty vole, tak se trošku snažte, ty vole. Tak dokud platíš daně, tak ta země s tebou počítá moc dobře si tě hlídá a počítá s tebou. Což bylo navíc vtipný teďka, jak vlastně vysvětloval Radovan Vávra v tom podcastu. To, jak se tady řeší, vole, že se bude, vole, dávat nulová daň na energie, ty vole, jo, to jsem chtěl zmínit, on tam vysvětluje. Jako neexistuje nic jako nulová daň, neexistuje nic jako... A tohle je, vole, věc, on to jako vždycky dokáže říct. Přitom ty to víš, každý to ví, ale on to vždycky musí říct těm lidem, ty vole, aby on je teda smutný, že ty lidi, který by to nejvíc potřeboval vidět, no, se nepustí. Myslím... Ale do píče, neexistuje nic jako 13. důchod, neexistuje nic jako přidáme, vole, tady tomuhle, přidáme tady tomuhle, tomuhle voličtem, tady voličtem daně. Všechno jsou to naše peníze, které my té vládě dáváme. A ta vláda to prožírá, žijeme na dluh a všechno je to v píči tomhle tomu. To je prostě základ, ty vole, jak se zvedá ta inflace, ty vole. Státní dluh jednoho člověka, ty vole, se zvednou ty na nějakých, ty vole, 290 tisíc, vole. To dlužím ty, já, kdokoliv, ty, všichni to dlužíte, ty vole. A jenom kvůli tomu, jak se tahle vláda chová nezodpovědně. Když jsi prostě doma, ty, a vedeš si domácnost a nemáš prachy, tak nejdeš, ty vole, na lanýže, ty vole, foie gras, ty vole, zapít to stoletým vínem, vole. Protože na to do píče nemáš, tak si koupíš normální husí paštiku místo jater, ty vole, místo lanýže, já nevím, vole, nějaký, vole, žampiony a krabicák, protože prostě nemáš prachy a z toho dluhu, ty vole, tak si odtáhneš ten opasek na chvíli. A to je přece zodpovědný chování tohle. Proč se to lidi nechápou? Proč tomu to lidi nerozumí? Proč se to děje? Ty vole, proč se to děje? No to si takhle, to si teda mimochodem takhle nemyslím, že funguje, vole, že ušetříš, když budeš, vole, šetřit. To naopak spíš funguje jako opačně, že jo. Ale když jsi mluvil o tom, že to každý ví, no to právě není pravda, on to každý neví, no. To je ten problém, vole. Takže... Jako, že když budeš utrácet peníze a žít na dluh, tak se ti to jednoho dne vrátí? To jsme přece každý ví, ne? Ne to jo, ale jako právě to, třeba když tady konkrétně mluvíme o tom, o té zrušení daně na energie, elektřinu, tak to se to potom zaplatí prostě jako z normálních daních, jako to prostě, no, to jako to se... Nebo to jízdný, vole, sleva na jízdný, vole, nebo další věci. A nebo pětitisícovky důchodcům, že jo, a podobně. Jasně, prostě jako ty prachy, vole, nepadají z nebe. Ale jenom s tím utrácením to, jasně, jako pokud si na to budeš půjčovat, vole, ty, tak samozřejmě budeš zadlužený, ale naopak my by potřebujeme, aby jsme všichni, vole, nakupovali a utráceli, vole. Aby ta inflace trošku jako se zastavila. No jasně, ale tak lidi budou utrácet pořád, ale jaký ty peníze musíš trošku šetřit. Nemůžeš vzít výplatu a poslat jí do kopři v ty vole hned první den. Jo, říkáš ty. No, každopádně, jak jsem psal na Twitter, to jsem k tomu psal, tak to chci říct tady i v podcastu, protože jsou určitě i lidi, kteří nesledují můj Twitter, který je tolik zábavný přitom. To je to, že si myslím, že Radovan Vávra bude kandidovat na prezidenta. Já si myslím, že ne, proto jsem se ti tam vysmál, ale já si prostě jenom myslím, že... A mohl by. Že právě pochopil to. To, co ty jsi teďkon jakoby říkal, že to každý ví, a já ti říkám, no, že to každý neví, a proto on na sebe vzal tu úlohu, že to těm lidem prostě bude vysvětlovat, aby zvýšil tu gramotnost. To je naprosto pro mě jako jednoduchá rovnice. A když on je všude, vole. Já se divím, že není ještě v tomhle podcastu, ty vole. Ty snad jediný podcast na YouTube, kde nebyl, ty vole. Ty vole, fakt všude, ty vole. Já ti říkám, že normálně bude souboj Dan Vávra versus Radovan Vávra. to by bylo zajímavý. To by byla jízda, jak se, takovou debatu bych chtěl vidět, ty vole, u Moravce. Ty vole, to by myslím, že dopadlo dost jednoznačně. Vole. Ty vole, byla by to strašná prdel určitě. To asi jo. Já nevím, jestli jsme na něco nezapomněli, jestli se chceme někam posunout z tohle toho tématu. Z těch chvátů, tak si říkal, že chvátáš, takže to vezmeme jak hopem. Jo, prosím tě, jedna věc, která mě ještě zachvátila, bylo to už je teda ještě předvolební, ale už jsme to nestihli. Jedna věc, kterou řekl Babiš v debatě na Blesku, kterou jsem viděl. A to je, že on se tam pochlubil, že mu vyměřili důchod zrovna. A tak se ho ten moderátor, ty věc, což byla strašná debata. On teda strašně tam na sebe řevali. Pekarová mu přinesla trestní, vole, zákoník, aby se naučil, až půjde do kriminálu. To bylo taky vtipný, vole. Samozřejmě zaznělo, kde je Bartoš, ty vole. Ale, a tak se ho zeptal, kolik vám vyměřili. A Babiš řekl, že mu vyměřili 19 000 korun důchod. A tak se tam všichni zasmáli. A teď si představují ty lidi, jak na to koukají. A buď jsou jako normální lidi, kteří si řeknou,
Ježíš, on dostane jenom 19 tisíc, no to je tak strašně smutný. Teď on je jako my, mámo. A nebo člověk jako já, který si řekne, tak do píči ten člověk tady celou dobu říká, ty vole, tady daní miliardy a miliardy ze svých podniků na daně. Jak podniká, kolik má peněz. Tak do píči ten přece nemůže mít ducho 19 tisíc. Takže buď ty vole podvádí na daních, ty vole, anebo odvádí, co má, že mu to dali tak málo, vole. A nebo prostě zase jenom lže. Jako, takže buď je to podvodník, anebo je to lhář a podvodník. Nic mezi tím, ty vole, není tady. A tak to ono funguje jinak, ne? To máš, jako prostě, to máš prostě napsaný na firmu a to jsou peníze firmy, to jsou příjmy firmy, ne? To nejsou příjmy jako tvoje. No, když jsi hlavní beneficent té firmy. No, ale můžeš si dát, vole, vyplatu jednu korunu, vole. Ako když jsi politik, vole, tak se ti bude počítat prostě důchod z politického platu, že? Počkej, z politického platu, to já všechno na samoživitelky. Cože? Či to dává všechno na samoživitelky přece. No to je jedno, ale to je jako jedno, kam si dává, že si tím utýráš prdel, dáváš to do samoživitelky, nebo si za to kupuješ vole foie gras. Jako, furt ti to přijde, vole, a musíš to zdanit. No ty vole, jsem na to každopádně zvědavý, protože si myslím, že Andrej Babiš se špatně mít nebude, až bude v důchodu. Pokud se teda nestane náš vlhkej sen, to znamená, že důchod bude trávit v teplákách někde ve Valticích. No to by bylo samozřejmě nejlepší a to jsme zapomněli zmínit nejdřív ohledně toho, že jak měnil ty vyjádření, že pokud nevyhraje, tak v politice nebude. Pak si uvědomil, že teda asi v politice být musí, protože pokud by tam nebyl, tak by ztratil imunitu a byl by v píči. A s tím samozřejmě souvisí i ta prezidentská omílená volba, no? A kandidatura jeho. A poslední věc, která mi přišla úplně fascinující, je, že prosím tě, Daniel Landa volil v Trocnově a sám to řekl, že tam volí, protože je to symbolická připomínka úmrtí husitského vojevůci Jana Žižky z Trocnova. Ale ten for na tom je, že Jan Žižka, ty vole, umřel v Přibyslavě, vole. Ale on se narodil v Trocnově, ne? No jasně, ale ten fore, že on tam jede, ty vole, a řek to, volím zde, protože tu zde volím jako symbolickou připomínku z úmrtí husického vojvůdce Jana Žižky. A když volíš tam, kde je symbolická připomínka úmrtí husického vojvůdce, tak máš být prdel v té Přibyslavě. Tak to mi přišlo ještě k těm volbám jako takový for. Já tady mám... I tady na Vyšehradě nejsou všichni úplně chytrý. A tak já si myslím, že Dan už se snaží fakt dělat jenom show, ty vole, jako tam už tomu nehledám žádnou logiku. A já bych chtěl ještě poděkovat Fíkova týmu na Instagramu, který sledoval náš podcast při volbách v Moravskoslezském kraji. Mám tady tu fotku, ty vole, to je já nejvíc, taky. Ty vole, úplně děkuju strašně moc, smál jsem se třeba jako nahlas 5 minut. Pro ty, kdo tu fotku neviděli, takže asi většina, tak on seděl za tím stolkem, vybíral ty občanky, předpokládám a... To jsi to asi nezaostří, co? Jo, je to tam. A u toho si na iPadu pouštěl náš podcast. Takže děkujeme, to je pro nás velká čest. Děkujeme moc, naprosto jako famózní věc. Ještě k těm volbám je důležitý říct, že ve sněmovně zasedne rekordní počet žen a to je čtvrtina, 50 z 200 poslanců bude žen a je to nejvíc v historii samostatné České republiky, což je super. Kroužkoval jsi ženu? Kroužkoval jsem dvě ženy, jsem tam kroužkoval. Já jsem kroužkoval jednu. No a určitě vole starostku, která jsem dostal a pirát jsem potom nedostal. Ne, pirátku. Pirátku, takže Olgu. Jo, Olgu Richterovou. Super. A tady se mi ještě se mi líbilo tady, aby jsme tady sem vložili takovou zábavnou vložku. Mám tady takový citát Lubomíra Volného, který po volbách řekl, že modlil jsem se za 21%, abychom mohli sestavovat vládu. Samozřejmě rád nejsem. Úplně přesně si připadám jako žid v Německu za Hitlera. Bomba. Já bych toho člověka někam zapsal. A nemyslím tím jako do vězení, byť by se zasloužil, a myslím si, že vypolstrovaná místnost v nějakém jako sanatoriu by mu jako slušela mnohem víc. A mezi tím by bylo fajn, kdyby tam někdo šel prostě třeba jako, já nevím, vysvětlovat dějepis pro základní školu, jako aby neplácel takovýhle píčoviny idiot. A když jsme ještě u té politiky, řekni mi, jak je možný, že Zeman jmenoval soudce, ty vole, Milana Čečotku. No to jako... Je vůbec v tom stavu? Jmenoval ho vůbec Zeman? No jak to je právě tou otázkou, protože nevím, jak bych se cítil jako soudce, který, když tě jmenuje, ty vole, kancléř. Protože ty vole, ten si tě jmenuje proto, aby ty jsi mu potom ty vole zachránil prdel za půl roku, podle mě, vole.
Tak on se moc dobře bude pamatovat, až tam přijde, vole, a řekne, pane soudce, nechcete do Osvětimana na výlet, mám tam zrovna zabíjačku. A tam mu řekne, ty svině, to jsem já, co ti podepsal ten dekret. Ale pojďme navrhu dát kulturní vložku, aby jsme to trošku odlehčili. Tak já mám ještě dvě poslední věci, tak a pak můžu jít od politiky pryč. Vítězové a poražení voleb. Za mě hlavní poraženou je Ilona Čáková, která dostala 1259 hlasů. Skvělý, ty vole. Kolik? 1259. Takže v této zemi je 1259 lidí na Jižní Moravě, který ty vole by chtěli mít Ilonu Čákovou jako ve sněmovně. Což je, vole, doufám, že to všechno bylo jako ironický hlasy, vole. Protože ty vole, jinak ty vole, opravdu fakt nevím, to je něco strašného. Ale jako hlavního vítěze, vole, ty vole, co tady mám vysek, slyšíš mě? Jo, slyším. Hlavní vítěz voleb, podle mě, je partner Bomb k tyči, zdravíme kluky k Bomby k tyči, a to je sázková společnost Tip Sport, vole. Protože tam se na volby prosázelo 40 milionů korun. A z toho 30 milionů korun prosázeli lidi na to, že vyhraje ANO volby, vole. Takže lidi přišli o 30 milionů korun, který takhle schrábnul typáč na tom, že to házeli ANO. Takže to si myslím, že za mě jako je největší vítěz voleb, jsou ty vole jako bookmakeri v typáči. To je super. Který ty vole vydělali víc jak na finále Ligy mistrů, podle mě. Já jsem si totiž zrovna včera říkal, kde vzali ty prachy na tu reklamu s tím Pastrňákem, pak je tam, kdo tam je, vole, Samková. No, je tam nějaký Ledecká, Nějaký MMA fighter. No, to je Machmuradov. Tak jsem si říkal, ty vole, dobrý, ty vole, to muselo stát hodně peněz, tak už víme, kde je vzali. Skvělý, dobře, takže ke kultuře, prosím tě, ke kultuře, jo. Co já tady mám ke kultuře vůbec? Jo, určitě, nová deska Public Service Broadcasting. Která je, vole, to je, vole, topinka, totální. Vím, že to asi jsem jediný člověk, který to tady bude mít rád. Public Service Broadcasting je anglická kapela, která každou svou desku dělá jako koncepční desku a věnuje vždycky k nějakým tématu. Ať už to byl souboj Space Battles, kde vlastně byla půlka písniček, byla jak Amerika se chce dostat do vesmíru a půlka jak Rusko se chce dostat do vesmíru. Jejich poslední deska, to byla úplně výborná, tak ta, prosím tě, reflektovala historii těžbu uhlí ve Walesu. A to je jako tak skvělá deska. A teďka na svojí nový desce se vlastně zaobírají tématem zestupu Berlína, což je jako skvělý. Jsou tam písničky, které právě jsou trošku jako takový krautrockový, jsou tam písničky, které úplně jasně ty vole si střihnou bouvýho, když je slyšíš. A je to strašně hezká deska, takže Public Service Broadcasting. Poslouchám to celý týden a furt mě to baví. Tak to zní docela dobře, tomu dám šanci. Ty srovnání, které říkáš, tak to jsou věci, které mám rád. Já jsem poslouchal dneska desku Angels and Airwaves, která myslím, že vyšla, ale už před třeba měsícem, před měsícem a půl. Uh-huh. A je to docela fajn, DeLong se posunul trošku od kytar směrem do elektroniky a slyším tam podobný jako New Wave vlivy. To může být zajímavé. No, tak je to, hele, myslím si, že by to spíš pro fanoušky jako Blink 182 a Angels. Jo, ale jako když takovýhle lidi jako to spíš berou k těm kytarám, tak teda k těm synťákům, tak většinou odkazují na věci, které máme oba dva rádi, takže to by mohlo být zajímavý, si myslím. Potom začal jsem sledovat seriál České televize, který se jmenuje Osada. No jo, to jsi říkal, to, že ti ukradli nápad, vole. Jo, jo, jo. A není to špatný, čekal jsem to, že to bude větší plýva a je to vlastně docela vtipný, je to hezky natočený, je tam jedna postava, která mě sere, jako, ale nevím, jestli je to tím, jak to hraje, anebo jestli ta postava má taková bejt. To jsem ještě nerozklíčoval, ale každopádně je to normálně ke slednutí na i vysílání a je to prostě z tremský Osady. Ale takový víc jako chatarský, není to takový úplně jako tremský, ale je to fajn. Začala třetí série Liny. Počkej, takže stojí to za to se na to dívat, i pro mě třeba. Ale je to takové jako, nesmíš od toho čekat žádný jako velký umčo, ale myslím si, že to je hezky natočený, myslím, že to je docela dobře napsaný, že to odsejpá, že ti to jako nesere a je to vlastně docela vtipný a jako myslím si, že nevím, jestli to ocení úplně každý, pro mě je to třeba jako, myslím si, že hodně vtipný, protože spoustu těch postav znám z reálního života a opravdu jako dost seděj, takže já se směju nad tím, že to opravdu jako je na základě nějaký jako. Jsou tam ty archetypy klasické. Jo, přesně tak, přesně tak.
No, a začala nová série Liney, která měla v pondělí premiéru první díl. A musím říct, že se to posunulo na rozdíl od té druhé série, která stála za hovno, tak tohle je vlastně docela vtipný, i když to jsou furt takový jako naroubovaný vtipy do scén, tak je to docela zábavný, takže to si zase můžete dát zdarma na televizi Seznam. Takže to jsou takový jako zdarma typy. A teď jsem viděl, že bude... Jo, nebo respektive teď dorazil do kin film Správa, který je o dvojici slovenských vězňů, který v roce 44 se jim podařilo uprchnout s Osvětimi a přinesli vlastně jako první svědectví o hrůzách za tím ostnatým drátem. A navíc tomu tenkrát nikdo nevěřili, a tak to by mohlo být zajímavé. Vypadá to fakt dobře, je to slovenský, natočil to slovenský režisér Peter, asi Peter teda, Bepiak. Mně se líbí, jak mají, ono u té slovenštiny tohle to často jako svádí, oni jak mají i ty měsíce, vole. Peter Bepiak, režisér a scenárista. A z toho traileru to vypadá moc hezky. Tak přemýšlím, že na to možná zajdu. Asi možná zajdu na Bonda, protože proč ne? To je taková oddychovka. A já Craiga mám rád. To prostě baví, to je takový hovátko, takže to je takový zábavný. Ta ještě 14 dní, než bude Duna, než půjdu do kina. Naspoň se můžeš uzdravit do té doby. No ty vole, už to bude být. Zítra půl na pivo snad. Půl to košnout, tak jsem na tom. No a asi tak. A pak tady ještě z takového filmového dění docela zajímavá věc, že se tady vytvořila aktivistická skupina, která bojuje proti tomu, aby záporní postavy ve filmech byly vyobrazované. Co? Umírali. Ne, byly vyobrazovaný s jizvama, že to je vlastně dost častý jev, třeba tvůj oblíbený Darth Vader, Joker v Batmanovi prostě, Noční můra z Elm Street, v Disney máš, jo, vysloveně zápornou postavu, která se jmenuje Scar, vole, jizva, že a oni samozřejmě pak zizvený lidi, proto, tam to je mimochodem, on to totiž naráželo na toho nového Bonda, když už vlastně, to byl takový oslý můstek, kde je takovýhle záporák, takže... Já jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, no to vlastně jako docela pravda, protože pak když jsi jako zizvený a většinou za to nemůžeš, tak se na tebe společnost dívá skrz prsty a bojí se tě, že jo, takže je to zase nějaký další lámání nějakých zažitých prostě kliše. Ale vlastně nevím, co si mám to mám myslet, protože samozřejmě vypadá to hnusně, vole, takže to je dobrý, jako dobrý vizuál pro záporáka, vole. Vader měl taky jizvy, vole. Podívej se třeba na Reynoka, ten má jizvu přes půl hlavy, jaký je to hodnej kluk, ty vole, kluk. A fešák, veď, a fešák. Zdravíme Reynoka, to je pravda. No, ty vole. Já jsem prosím mě na HBO teďka byl Tenet, tak jsem si ho po druhý pustil a furt se nejsem jistý, jestli to chápu pořád. To jsem chtěl udělat taky. Tak si to asi musím pustit ještě jednou, protože si furt nejsem na tom konci úplně jistý, aby mi to zaklaplo úplně, tak já jsem takový hloupej na tyhle věci. No. Ale tak to je asi, jo, a bude, mimochodem, vzniká film o Gigi Allenovi, to si všichni znáte minimálně z nějakých memů, pokud no. Punkovej zpěvák, a víš, kdo bude hrát? Když ti to řeknu, nebo můžeš typovat? Američan nebo Angličan? Američan, si myslím, no, asi. Ty vole, kdo by ho mohl hrát, nevím, bo. Bude hrát Christian Bale. Cože? Jo. Tak to je dost divný, mo. To by právě mohlo být dobrý. Na druhou stranu Christian Bale je ten magor, který je schopný kvůli jedné role 60 kilo se schodit, aby a nabrat. Kvůli jiný mohl ty vole 80 nabrat. Jo. Ne, to si myslím, že bude právě dobrý, jako on to umí prodat, tu roli, to se mi líbí. Ale je to dobrý hrát, ale nekrát. Se do toho vžít. Takže na to se jako těším, to by mohlo být super. Dobře, máš tam ještě něco ke kultuře, nebo se rychle hodíme na sport? Pojďme rychle na sport. Takže v tom případě mám skvělou věc, která mi přišla úplně fascinující. Je to taková zbytečná sportovní zpráva pro zbyteční sportovní lidi. A to je prosím tě, že rugby od roku 2027 bude mít zákaz zeleno-červený kombinace dresů. Už nebude moct mít zelený dres, červený trenýrky, anebo že jedny budou zelený a druhý budou červený. Je prostě zákaz, aby se na hřišti potkala zelená a červená. A schválně slyšíš, proč? Ne. Je to, aby pomohli barvoslepým divákům. Barvoslepých je totiž cirka 9% lidí v populaci jsou barvoslepí. A to se právě jako, že ty nejsou schopní i při lehký barvosleposti máš problém rozeznat zelenou s červenou. A
to mi je strašně zajímavý tohle. Že se někdo takhle zamyslí, ty vole, je to jako představa, že jsem třeba trochu barvoslepý a nepoznám rozdíl, jestli koukám, ty vole, na Spartu nebo na Jablonec, ty vole. To by mě asi dost sralo teda. Takže ty vole strašně, a přitom je to strašně zajímavý, tak to mi přijde jako zajímavá věc. Jo, jo, to je, a ono to vlastně i dává smysl. Je teda pravda, že já jako taky seznám s pár lidma, který jsou barvoslepí, a dozvěděl jsem se to až po několika letech, nebo nějaký dlouhý době. Když jsem říkal, pojď, půjdeme tady na červenou, a on třeba na zelenou. Říká, jsi barvoslepý nebo co? No? Tak tam je to naštěstí vyřešený, že to poznáš i bez toho, ale ono to dává smysl, protože že RGB, barevný spektrum, ze kterého se skládá třeba monitory nebo prostě cokoliv, tak to je přesně, že jo, červená, zelená a modrá. Takže to jsou vlastně tři nejzákladnější barvy, ze kterých si mícháš všechny ostatní, takže ono to vlastně jako dává to smysl. No, no jasně. A další věc, která určitě zajímá i tebe, a to je, že už máme tři potvrzený hráče na olympiádu. Vím, tak to řekni. Ondřej Palát, David Pastrňák a Jakub Voráček, co na to říkáš? Já jsem spokojený. Skvělý. K tomu tě rovnou doplním, že už mám předplacený NHL pass a díval jsem se na úvodní zápas Tampa Bay s Pittsburghem, kde teda Pittsburgh ty vole jako Tampu dost natřel a od začátku jako dost dominoval jako na tom ledě. Jako když se díváš na ten zápas, tak prostě Tampa si moc jako neškrtla. Ale kdo byl? No, jako na začátku jako docela za prvý ty vole, vem si, že ten Pittsburgh hrál asi bez šesti frajerů. Vole. Nehrál Malkin, nehrál Ovečkin, nehrál vole, ten Crosby. Vole. A ta Tampa šla docela na šnápla, vole, s Vasilevským tohle. A myslím si, že to skóre teda úplně neodpovídá. Koukal jsem na sestřih, ale už neodpovídá, ale hlavně gól dal Dominik Simon s Spartem, takže tady víme. Jo, Pittsburghu. Ale chtěl jsem říct, že právě Ondřej Palát byl hnedka u první šance Tampy a byl vidět skoro nejvíc z toho týmu. Jako. A teda musím říct, že včera jsem se díval na Montreal a Toronto, takže zase Kanada pro změnu. Ty vole, jako ty... Nevím úplně, jako, jestli to jenom tím, že prostě to je start sezóny, že to jsou první zápasy, anebo je v tom i třeba možná kombinace toho, že tam jsou konečně jako plný staďáky. Ale ty vole, jako v momentě, kdy se dropnul puk, tak já jsem říkal, co to kurva je, ty vole. Je to ty vole, tak, to je bylo, tak. Jak kdyby byli všichni vole vyšňupali gram koksu, vole, a skočili na ten led. Ty je vole, to bylo strašně rychlý, tvrdý jako svině, ty vole. A nahoru dolů, ty vole, jako, my si nahrávali o zadní manťák, ty vole, to úplně, jakože dal střelu, to se odrazilo, tomu se odrazilo tomu druhému, tak já se říkám, co to je, ty vole, co se tady děje, vole. Skvělý. Nutno říct, tak jako, když jsme teda NHL, tak je nutno říct, že se teda rozjela sezóna, a která vlastně bude už normální, bude to normální sezóna, samozřejmě furt budou nějaký covidový pravidla, plus jako, že spousta týmů hláší i teďka nakažený, který musí být v bublině. Je nutno říct, že to byla nejkratší přestávka mezi sezónama v historii NHL, jenom 3 měsíce byla přestávka, což je nutný říct, a je to jízda, jako, já jsem koukal vlastně na Vegas s Krakenama, protože to mě zajímalo, mě strašně hezkou tu předshow, kde vlastně ten rytíř tam na zemi plavil, na tom ledu byl jako mapping toho Krakena a on ho potom spálil. A ten Vegas, oni umějí udělat show jako kráva, je to nádherný, strašně dobře to vypadá a celý ten zápas byl fakt jako pěkný. A to jsem chtěl říct, že nechápu, proč se platíš vlastně NHL TV, když já mám, vole, jak mám teďka nějaký ten sportovní balíček, tak já mám 4 zápasy NHL, ty vole, denně, vole, normálně jako dostupných v češtině se všem. No ale já to právě nechci mít v češtině, proto si to platím. Jakle. Ale to se mi líbilo, že když tam běží upoutávka právě, ty na to koukáš a běží ti upoutávka, kupte se NHL TV, tak se mi líbilo, že ty si tam můžeš zvolit dubbing, jestli to chceš komentovat od domácích nebo od hosté, což já jsem vůbec nevěděl. Jo, a tam byl ten for, že jeden tam dával gol a ty směl, oh, what a score, a pak, or you can choose, vole, opposite dubbing a tam, oh no, what a tragedy, vole. A přijde bude strašně vtipný, vole, si to jenom kvůli tomu měl pořídit, aby si mohl překlikávat ty dubbingy. Já si to platím už 3. rokem minimálně a to je tam celou dobu, no. A já dělám to přesně tak, protože vždycky si samozřejmě zapnu ten komentář toho týmu, kterýmu fandím, no. A v tomhle tom je to super. Můžeš se dívat i zpětně. Já jsem se chtěl podívat zpětně na ty Vegas, protože viděl jsem jakoby samozřejmě na Instagramu, na mě skákala ta úvodní show, protože vypadala fakt super. Vypadá skvělá, skvělý tomu. Ale chtěl jsem se na to podívat a
zatím moc nevím, co si mám myslet o tom Seattlu, a teď jsem se snažil najít, kdy oni vlastně, já jsem když měl celou dobu za to, že ten toho 12. před těma dvouma dnama, jak hrál vlastně vítěz Stanley Cupu, když vyvěsovali vlajku, ten ceremoniál Tampa Bay, proto jsem se na to díval s tím Pittsburghem, a tak jsem si myslel, a druhý zápas, který byl, tak bylo právě Vegas a Kraken, tak já jsem si právě myslel, že to právě bude jako úvod Krakena. A oni právě hráli ve Vegas, takže hráli venku. Takže já jsem se chtěl teď podívat, kdy oni vlastně hrajou ten první domácí zápas. Tak se mrkni, já zatím řeknu jednu důležitou věc, a to, okay, že nejhezčí hokejista všech dob, Alexander Ovečkin, hned v prvním zápase dal fíka, a znamená to, že se osamostatnil na 5. místě historické tabulky střelců NHL. A koho přeskočil, víš? Přeskočil Marcela Diona a teďka je před ním na 4. místě Brad Hull, na kterýho má 9 gólů, a pak takovej podivnej člověk z Kladna, který sympatizuje s Číňanama, a ten má 766 gólů. No to je taky vlastně jako zajímavý, já jsem ho tady minule obhajoval, že to je jenom hokejista, což si teda furt jako myslím, ale na druhou stranu... No je to jenom hokejista, to, ale jako, na... to se nerozporuje, vole. Ale na druhou stranu, on je totiž v té radě těch nějakých 10 lidí toho hokejového svazu. Takže volil toho krále. No, takže nám to se tak jako zpátky vracím k tomu královi, takže on to věděl jakoby moc dobře, no, nebo on u toho byl. Otázka je, nevím, jestli tam proto něco dělá, no. No, spíš nedělá, ale, no, ale tak... Myslím si, že by to teda mělo být proti Nešvilu v pátek ve 2, to znamená v sobotu ve 2. Nebo v pátek. Takže pozítří ráno, v sobotu ve 2 ráno. Myslím si, že jo. A jako si v pátek ve 2, jak je to dneska tím pádem? Asi jo. Počkej, teď jsem to správně překlik. Tohle to mě vždycky hrozně mate. Jo, dnes, jo. Počkej, dnes. Jasně, jo, je to tak, tak v tom případě by to mělo být dnes. Sobotu ráno. Dneska, ale ty vole, teď je to ta otázka. Víš, jak v Live Sportu je první napsaný domácí nebo hostí? Domácí. Tak to je to v Nashville, vole. Což by dávalo smysl, protože jedou z Vegas, vole, tak aby necestovali. Tak vole, nevím, a tady z toho to nedokážu vyčíst. Dobře, a další věc, která se jako trošku vrátíme, tak NHL a asociace hráčů oznámila, že Corey Price nastupuje na Player Assistance program a až do odvolání nebude součástí Canadiens, a pravděpodobně se jedná o psychický problémy. Tak já bych chtěl prostřednictvím tohoto podcastu, na který Corey Price určitě kouká, mu vyjádřit sílu a podporu. To jsi hodnej. To víš, golmani to mají těžký, ty vole, ono. Dostávat góly, ty vole. No já když koukám na tebe, ty vole, čím častěji chytáš, co to s tebou dělá, vole, tak je mi, vole, jasný, že to nemá tu úplně jednoduchý, no. Počkej, jak v jaký souvislosti to myslíš, kamaráde? No, ty vole, s mentálním zdravím právě. No, tak ono, když dostáváš pukem do hlavy, tak to není nic moc. Ale první domácí zápas světlo by mělo být teda 24.10. Takže za 14 dní. Za 10. No, tak to už je jedno. Dobře, další věc, která je důležitá podle mě, a to se netýká ani tak fotbalu, ale jako peněz, a to je, že Newcastle se stal klubem s nejbohatším majitelem všech dob. Šejk Mohammed bin Salman, jehož jmění se odhaduje na 434 miliard dolarů, koupil Newcastle. Miluju memečku, kde je on v takovém tom hijabu a kde je napsaný I wanted a Newcastle, not some football club. Jenom pro zajímavost je, že druhý nejbohatší majitel je ten Sheikh Mansour z Manchester City. Jehož majetek je nějakých ubohých 30 miliard, ty vole, jenom. Takže tenhle chlap má více jak 10x tolik a už se říká, co plánuje s Newcastlem. Takže jsem zvědavej, na druhou stranu pořád platí to základní pravo, že peníze nejsou všechno. To nejsou, no, to nejsou. Já tady asi, teď přemýšlím, asi víc toho ke sportu nemám, protože to asi nebudu zbytečně zdržovat. Já jsem asi taky bez sportu. Moje zpráva pro zbytečné lidi je, že agresivní vydří gang útočí na aliašce na psy i lidi. Vydří? Vydří, no. Vydra. Já tady mám prosím tě zbytečnou zprávu o zbytečný ženský. A to je, prosím tě, kurva, kde to mám být? Já jsem to měl taková pěkná zpráva, zbytečná o zbytečný ženský. A já jsem si to vypnul, jo, tady. Ještě 6. října Alena Schillerová zvládla umístit na sociální příspěvky skoro 20 příspěvků na den. Od sobotního volebního výprasku nic. Ticho, jo, ticho po pěšině. Tak mi to přijde úplně hezký, že jako do té doby ty vole Miss Instagram, ty vole to plavalila ty vole jakovýma sračkama a teď najednou nic, tak to mi přijde hezký.
To je fajn. To je fajn. Další docela důležitá zpráva o zbytečných lidí je prosím tě to, že v úterý veterináři nařídili řetězci Lidl stáhnout 17,5 tuny masa vepřovýho matýho z Polska, ve kterém zjistili 60krát překročený limit pro antibiotika. Takže když ti bude blbě, žádná lékárna pro mletý vepřový do Lidlu. Tak to už tam nebude, že jo, bohužel. Ty vole, stejně, jako v Česku zpracovávala firma Masopolička, nestihl jsem zjistit, jestli je teda pod Agrofertem nebo ne, ale myslím, že to by se asi řešilo víc, takže ne. Přijde mi to skvělý, jako. Opravdu, že 60krát překročíš limit pro antibiotika ve vepřovém mase, ty vole, si dáš prostě tu krkovici a pak jsi takový, co jsi dělal, Vlado, ty jsi posiloval. Koupil jsem si mletý hamburger z Lidlu. Hele, tohle je vlastně mimochodem docela zajímavý, já touto chvilku zůstanu, protože tím, že já dělám spoty pro Lidl, míchám, v podstatě asi každý den, než jsme začali točit, tak jsem zrovna dělal další spoty pro Lidl. Takhle odkopeš hned. Mě to je jedno, tak to já se vydělávám tím, že míchám reklamní spoty. Já nedělám, pravda láska. Já nedělám pro Lidl, já dělám pro reklamní agenturu, ale... Vlastně já jsem si vždycky myslel, že ten Lidl jsou vlastně jako, že to je nějaký německý shop, který dováží nějaký jako zahraniční potraviny, což částečně i bývá, pravda? Ale většina těch produktů jsou vlastně jako český a jsou to od nějakých jako docela solidních firm, takže... Protože já jsem se míchal ty dodavatele, tak tam jsem třeba zjistil, jak se dělá, vole, párky, vole, kde se čepuje, vole, pivo Argus. Mark Vašut, vole, jak jezdí po Čechách. Přesně tak, měl jsem ho tam, ty vole, měl jsem ho tam, no. Marka. A byl dobrý, je to profík. No ale ten fór je v tom, že samozřejmě, jako jo, jakože pak se tady zpracuje, že jo, to maso sem přijede z Polska a v Poličce se teda umelou, ale 60krát překročit limit, ty vole, antibiotik v mase. Je prostě kurva hodněkrát překročený limit na vepřový maso, podle mě. Otázka, jaký je ten limit, jo? To je druhá věc. To je první věc. Na druhou stranu, jak ty jsi říkal, ty vole, že jsi myslel, že v Lidlu budou hodní a budou se starat a nakupovat jenom tohle. No. Já si myslím, že tohle si mysleli lidi, kteří odemírají plyn od Bohemia Elektro, ty vole. Ale to Bohemia Energy. Ty jsi taky říkali, ty budou hodný, ty mi dodávají plyn, ty vole. A podívej se, za prvý mi nedochází jedna myšlenka, jak je možný, že na trhu je firma, která nedisponuje plynem a jenom ho skupuje, ty vole, podle akcí. Takže ty si tam můžeš dát smlouvu na 5 let za nějakou zafixovanou cenu. A ona, když najednou není, tak ta firma ti to položí. Odstříne 900 tisíc lidí, ty vole, od plynu a řekne, hele, sorry, my na to serem, vole. Hele, no, já se přiznám, že to byla jediná kauza, kterou jsem nestihl chytnout teď v tom minulém týdnu, tak prosím tě, to řekni od začátku. No to je asi jako všechno, tam jde o to, že Bohemia Energy je prostě firma, která se zabývala tím, že skupovala prostě jako nějaký práva z těch, takže skupovala levný plyn, který tady potom přeprodávala díky masivní kampani, a to může nabízet opravdu jako nízký ceny, protože se na to dávali jenom malou marži, tak dokázali na sebe na 900 tisíc lidí, ty vole, nebo 900 tisíc jednotek, to je fakt milion lidí skoro, to je strašně velký počet. No ale ve chvíli, kdy ten plyn jako stoupá a oni jako nedisponujou, protože ho furt jenom skupujou vlastně, tak si jim zjistili, že se jim to nevyplatí, protože ty jako podepisuješ smlouvu na nějakou cenu, a tak místo toho, aby se chovali jako já nevím, vole, tak se to snažíš držet, snažíš se něco dělat, tu firmu podpořit, hledáš nějaký možnosti a navíc to vlastně jako miliardář, že jo, tak to prostě na férovku položí a nasrat. A teďka jako 900 tisíc lidí si musí hledat jako novýho zřizovatele energie. Naštěstí právě tady je ten, já nevím, jak se jmenuje, ten institut, je to nějaký ten... Pro ochranu spotřebitelů. No, jaký ten dodatkový odběratel, takže stát vlastně nastupuje a drtivá většina těch lidí bude mít možnost přistoupit vlastně k ČEZu nebo pražské energetice, která je vlastně na státem, a ten by měl jako nějakým způsobem nabíznout jako lepší ceny. Na druhou stranu ty ceny prostě se zvedají, ty ceny těch energií jdou neuvěřitelně nahoru. Ale to se zase bavíme o tom, jak se prostě chovat. Jako vím, že tohle jako nehodím na toho Babiše, i když bych rád, ale rozhodně jako tomu nepomohl, vole. A keď sama jako dám na ty energie nulovou daň, tomu jako opravdu nepomáhá. A aby toho nebylo málo, tak 18. října až do konce roku Škoda Auto hodlá omezit a nebo zcela zastavit výrobu ve všech závodech České republice. No, já pojedu zítra k kamarádovi, k Šášovi na chatu, kterou má v Petrově hnedka vedle mě, a
On dělá pro Škodovku, tak co ho na to zeptám, protože to mě docela zajímá, jaká ta situace tam je. Přece jenom Škodovka zaměstnává tady dost velkou část Čechů. Je to třetí největší plátce DPH tady v Čechách, no, že jako obrovské. A hlavně tam jde o to, že Škodovka samotná OK, ale tam máš spoustu těch firm, které jsou na to napojený, že, který dělají jenom pro Škodovku, který prostě jako jsou na to přímo navázaný. A ve chvíli, když zastavíš tenhle jako podnik, tak spousta těch dalších firm ti popadá, protože nemůžou to. Jasný, a samozřejmě jasný. Je to prostě nedostatek těch čipů, za což může, jak problémy prostě na Far East, tak jako ten COVID, no. No, především COVID, no. Jako nedostatek čipů je. Dokonce jsem teď končil zprávu, že Apple sníží taky o několik, nevím, to je teď to číslo, to bych si tahal z prdele, protože jsem si to neuložil, ale že sníží výrobu čipů, respektive svých produktů právě kvůli nedostatkům čipů. Tam je důležité říct, že Apple vlastně 50% veškerý výroby čipů na světě. Hezký. Zbytek už se právě dělí všechny ty, že jo, pak máš třeba Samsung 20, ale pak už se to dělí právě na všechny ty ostatní firmy světa. Ale prosím tě, protože ty chvátáš, tady mám ještě tři poslední zprávy, jednu takovou hodně smutnou, jedna takový dvě vtipný. No, mám tak 10 minut ještě. No. Dobře, takže prosím tě, vnučka diktátora Benita Mussoliniho vyhrála ty vole municipální volby v Zíně, vole. Normálně ženská, která se jmenuje Rachel Mussolini, nebo Rachele Mussolini, vole, vyhrála normálně ty vole, až zvolila si jeho jméno. Že normálně se jmenovala jinak, ale změnila si to před volbama, aby měla tohle jméno. A vyhrála ty vole, že získala 8200 hlasů. Ještě předtím, když se jmenovala normálním jménem, tak měla asi 660. A teď, když byla Mussoliniho, tak získala 8200. A dostala se do nějakého zastupitelstva města Říma. Takže si myslím, že v Římě ty vole mají taky jako svých problémů dost. Ty vole, když se tam dostane ženská někam jenom na základě toho, že se jmenuje takovým, po takovýhle sérii plešatý, ty vole, no, strašný. Tak ale přece děti nemůžou za hříchy svých rodičů. No, ona si zvolila to jméno. Ona si jasně, jako ona si schválně zvolila, zvrátila to příjmení, aby získala jako strany těch, jako kdyby Tomio teď řekl, hele, ty vole, než se budu jmenovat ty vole Hitler, ty vole, tak bych mohl získat víc hlasů, ty vole. A pak by do toho šel Tomio Hitler, ty vole. Když jsme tady u takových šílených věcí, já tady mám ještě jednu takovou zbytečnou zprávu, která mě vyskočila, která mě zaujala. Američan chtěl srazit skupinu lidí, ta ho vytáhla z auta a obila ho k smrti. To mi přijde jako super. To by se ho za první nestalo. Ale jako, to vlastně, když jsem to četl, tak to bylo jako docela zajímavý, protože kalifornská policie informovala o kuriozním případu, jen se odehrál nedaleko Los Angeles. 40-letý muž tu přišel o život poté, co se pick-upem pokusil úmyslně srazit skupinu lidí na chodníku. Při této snaze ale naboural, lidé ho z auta vytáhli a zbyli tak, že na místě zemřel. Takže tam šlo nějak o to, že ho někdo nasral, vole, na pumpě, vole, a prostě tak měl rage, vole, a chtěl to naprat do lidí, místo toho naboural, vole, do sloupu a oni ho vytáhli, vole, a ubili ho. Tak tomu se říká karma, vole. Telefoně. No jo, no, tak tam se s tím nesadou v té Americe, ty vlastně jim, že ho neustřílo. Další věc, která je několik hodin stará, jenom je, že nejvyšší soud potvrdil rozsudek, podle kterého náleží vnučce novináře Peroutky omluva za výrok prezidenta Miloše Zemana. Na druhou stranu, já se obávám, vnučko Ferdinanda Peroutky, že už se té omluvy nedočkáš, jako si ji nedočkáme ani my, no. No ale hlavně tu omluvu má udělat ministerstvo financí. No, to už se jednou omluvila, ona řekla, že to nestačí, takže ty to bude řešit. Takže to je zpráva úplně k ničemu, že jo, vole. No, tak nebo rozhodnutí. Protože za Zemanem to opět nejde prostě. No stejně jako vole tiskovka, vole, Zemana, vole, nebo cokoliv kolem Zemana, všechno je to úplně zbytečné. A prostě poslední věc, která mi přijde úplně fascinující, Elon Musk se rozhodl, že bude dělat pivo. Má toho málo, teď ty vole, rozešel se s Grimes, ty vole, tak má spoustu volného času. Navíc víš, jak po rozchodu to bývá, tak si rád trošku ty vole přihneš, popustíš to, trošku se ožrat. Takže prosím tě, začal dělat pivo. To pivo se bude jmenovat Tesla Gigabír a bude prosím tě ve flaškách, který budou vypadat jak to auto, vole, podivný. Já tady mám takhle fotku z té tiskovky. Jako Cybertruck? Takhle budou vypadat ty flašky. Jsou dobrý. A je to strašně divný teda za mě. Vypadá to jak, takhle kdyby vypadalo třeba PlayStation 5, jak bych se ho koupil. A on takhle bude pivko jako. Při PlayStation 5 je hrozně hnusný, vole. Ty vole, zlatý Xbox. Mám tady zprávu z našeho oblíbeného města, kterým není žádný jiný město než Brno. A lupeči v Brně obrali teenagera o 6 korun. Hrozím, ale pozor, hrozím až 10 let. Pff.
Protože je blbost, ne? Ty vole, ty musíš, ty vole, to nějak, to není ani, když musíš udělat zase na 5 000, aby to bylo, vole, no, ale, trestný čin. A ale, oni, ale oni ho přepadli, že jo, vole. Jakože jen doh! No, přesně tak. Jindu! Přesně tak, vole, dej všechno, vole, no, to je vyndal 6 korun, vole. To je smoljak, ty vole. A dál má jako třeba 2-3 koruny, anebo měli duši? Hele, je tam záběr z městský kamery na sloupu, takže tam nebo nějakým barákou, že to není moc jako konkrétně vidět, kolik kováků z toho tahá. Ale mám tady docela zajímavou věc, která se mi líbila. A po tohle se musím dát jako vítěze. Ale Google bude regulovat reklamy, které zpochybňují změny klimatu. Takže máme tady boj s desinformacemi od takového giganta, což myslím, že je docela zásadní věc, protože k tomu, že pod Google spadá třeba i YouTube. Má nějaký důležitý, jak Google sám co dělá jako pro ty vole klimatickou změnu. Jako. Má se jaký dost zaneřáďuje tenhle sem prostor. Nevím, myslíš čím? Čím? S serverama? Ty vole, myslím si, že jako, nevím. Se nepřipravil jsem se k tomu tématu, ale teď mě napadlo něco strašně vtipného a zapomněl jsem kurva na to, ty vole. To bylo reklamy, životní prostředí, do píči, vole. Taková pěkná asociace. Nepřijdu na to, pokračuj. To se tak stává, ono to ti to naskočí třeba zítra ráno. A pak to, jo, už vím, no, prosím tě, Rolling Stones jedou turné a v Americe a v Kanadě nebudou hrát Brown Sugar, protože ta píseň prej, ty vole, je o otroctví a utrpení černé. Ale to zajímavost je, že to nebudou hrát v Americe, ale v Evropě to se budou, takže je to takový, ty vole, já nevím, no. Tak Evropa je samozřejmě liberárnější. No ale to nejvtipnější je zase, když se o tom bavíme, takový Mick Jagger, který taky celý život chlastal, fetoval, a to možná i ve větších dávkách než Miloš Zeman. Je vole o rok a půl starší a podívej se, v jaký je formě chlapec. Je to fajn. A mimochodem, to jsi mi připomnělo teď, jo, ten nový dokument z produkce Disneyho o Beatles, který vypadá úplně fantasticky. Je to podvod, já jsem si o tom včera psal s Vedralem, ty vole. A já tomu nevěřím, vole. Já tomu nevěřím, že někde půl roku je takovýhle záběr, vole. Tak ho někdo najde, ty vole, takovýhle video. Dá to Peterovi Jacksonovi, vole, který dělal Pána prstenů. A tento rok, ty vole, demasturuje, až to vypadá takhle. Já ti říkám, že je to podvod a že normálně našli 4 nějaký kretény, co jsou jim jenom podobní, oblíkli jako maškary a řekli, budete tady dělat ten. Je to normálně, vole, fikce. No, já jsem pak jako dokonce někde na Facebooku zahlíd něčí komentář, že už to má několik let stažený v kompu, vole. Takže... No, ale to původní verze. Jo. Byl to Filip Macháček. Jo, a jaký je to teda rozdíl? Jste viděl ten trailer? Viděl, no. Ale neviděl jsem to. Ty vole, to vypadá, jak ty vole ten Tenet. Víte, digitálně remasterovaný. Víte, no, John Lennon, ty vole, nevypadal víc živě v životě, ty vole, než na tom videu, vole. Tak zas tak dokonalý to není. Já jsem se na to díval a říkal jsem si, jo, tak jestli tomu říkáte remastering, to OK. Ale to se... Cože, tak to jsi se zbláznil, víte, chápeš, ty vole, to je z roku někdy, to je z 60. let, ty vole. Podívej se na záběry, v jaký v té době jsou dneska dochovaný. A podívej se na to, jakou má tuhle kvalitu. To je to samé jako na Gano Tapes, taky ten zápas s těma rusákama. Jak je tam asi těch 40 vteřin remasterovaných. A ty si úplně říkáš, co to je, jak si takový na celý ten zápas, vole. Jo, jo. Ale tam je to jenom z nějakých těch zadních kamer. Ale, no, potom, ale potom je tam teda ještě zajímavější záběr a to je, nebo nevím, jestli smysl tenhle ten, protože tam je remasterovaný ten naganský. A s těma rusákama, ale pak je tam ještě nějaký historický, kde ještě jako Holeček nebo kdo. A to jsou úplně nějaký, jako já nevím, nějaký 60. let a začátek. No to je v době, kdy jsou ty Beatles třeba. No a to jsem si říkal, tyvo, jak tohle je možný, tyvo, jak tohle jako udělali. A no to je pás super, no. Ale jako je pravda, já jsem to viděl na mobilu, takže jako nemůžu to ještě úplně hodnotit. Ale každopádně jsem na to jsem jako zvědavý, na to se docela těším, to vypadá fakt skvěle. Prcet Beatles, tyvo! Ale jo, no, ale jako na tohle se podívám. Já se tak. Vítězové, poražení. Já to stáhnu asi na volby, no. Dobrý, tak já ne, tak já budu zajímavější a pro mě je vítěz, no počkej, pak si to řekneš, ale pro mě je vítěz Hajnej z Domažlických lesů Martin Semecký, který našel ztracenou 8letou Julii, která se hledala několik dní, kterou našel v lese, takže to je pro mě vítěz. A poražený?
Poraženej, no tak mohl bych samozřejmě říkat Andrej Babiš, ale... Vojta Filip, Marta Semelová, komunistický svině. Ondráček, tyva, Ondráček, o jako Bušek nás už nebude volet strašit tou svojí hrůznou komunistickou držkou skurvenou. No když jsme se vrátili k té politice, já tady mám ještě vlastně jednoho vítěze a to je náš dvojnásobný ministr zdravotnictví Adam Vojtěch, který bude velvyslancem v Norsku. Ve Finsku. V Norsku. Ve Finsku. Ty se vsadí. Aha, tak to tady mají blbě. Protože mám to tady z deníku N, kde bude velvyslanec v Norsku v nadpisu, ale v tom článku je, že bude jako velvyslanec ve Finsku, takže máš pravdu. Ve Finsku. Já umím říct finsky dobrý večer, což by se Adamovi Vojtěchu mohlo hodit, ale ono nás stejně nekouká, tak já vás ten budu oslňovat svý znalostí finštiny. Tak mohl bys, ale nech si to napříště. Dobře. Řekneš mi něco finsky, vole. Aspoň si to budeš moct připravit do příště, pokud jsi teď kecal. Ne, fakt tohle ne, to klidně vypálím, jestli chceš, ty vole. Tak to je, pal. Hrýva je ta! No, co to se nebude slyšet, to je přes ten... Znělo jako... Co jde, no, ty vole, jsem to snažil, vole. No nic, tak já se půjdem, jestli tady ještě něco mám, ale spíš teda asi šusík, teda. Tak šup, za 12 minut jede tramvaj. Jo, takhle to prcáme teda asi. No, já jsem teda každopádně provedl asi tak nějak všechno. No, já jsem si přiznám se, že jsem z toho za stolik jako nepřipravoval, ale vzhledem k tomu, jako, že byly volby, tak vlastně ani nebyla potřeba, protože se toho dělo tolik a tenhle ten týden a myslím, že jsme to probrali velice v rychlosti, hodně informativně a dobrý dneska, z toho mám dobrý pocit. Jako bylo to rychlý, hodně, šli jsme hodně rychle, nevím, jestli je to na škodu. Já vím, kdo je za mě vítěz, ty vole, tohohle týdne. Vítěz tohohle týdne seš ty, milý Vegy. Proč? Protože tvůj kanál na YouTube překonal 1000 odběratelů. To je pravda. Děkujeme. Ty vole, tím jsme měli začít. A přišlo mi, tak nevadí, jak s tím skončíme. Ten button, přišel ti ten button, jak se vždycky dostává? To mi nepřišlo, ale přišel mi e-mail, že můžu konečně začít zpeněžovat své videa. A problém je, že tam musím zadat kód, který jsem si nechal poslat na adresu, kde jsem bydlel asi před 7 lety. Takže jsem si ho teď musel nechat poslat od Google znova, takže já teď budu čekat tak pravděpodobně 5 týdnů na dopis od Google, který mi přijde a který tam potom zadám a budu to moct konečně s tím kanálem začít něco dělat, ale začíná se to hejbat, takže ano, jsem vítěz a tak no, moc jsme se nedostali k tomu, jak jsme se měli, ale to nevadí. Každopádně já si pamatuju, když mi ukazoval vlastně Izo Mandeas, tak mi ukazoval ten zlatý button, co máš, když máš milion subscribers. Jo. A ten je fakt pěkný, on se ho nechal zarámovat, je takový ten čudlík a má ho zlatý, pěkně lesklý a vypadá to fakt moc hezký. To je stejně hrozná píčovina, co? Milion plus nebo ten button? Ten button. Mně to přijde hezký, tyvo, já bych takovou věc chtěl mít doma. Ale milion, víš, kolik lidí má milion subscribers nebo kolik kanálů? No asi docela dost. Teda, no právě. Když to má milion plus, tak si myslím, že na světě právě. Bude třeba milion plus takových kanálů. Právě, takže ty to bereš jako nějaký velký ocenění, ale jako, teď nemyslím tebe, ale jako když to jako získáš, ale vlastně když si uvědomíš, kolik lidí to má nebo subjektů, tak je to zase jenom, tak je to jenom nějaký kus plastu, vole. Já jen na druhou stranu, já stejně všechny své poháry z fotbalu a ze všeho mám pod postelí v krabice, takže by tam pravděpodobně skončili ten YouTube button. Tak máš tam nějakou holou stěnu za sebou, měl bys tam dát poličku. Já jsem tam měl tady ty obrázky, které celou dobu nejsou vidět, to je ten Dolorean. Ne, byly docela vidět, dokud nebylo poznat, že to je Dolorean. Ty vole, chtěl bych se ho nechat vytatovat. Musím se nechat nějakou novou kerku. Já taky, a už, ale nechce se mi rozjet do toho. A to jsem chtěl zmínit. Evropská unie zakázala používání barev. No to asi před půl rokem, no. Ale předtím to byly tři barvy, teď jsou to všechny. Ne, je to není, černou máš normálně to. Jde o to, že jsou to černá není barva, černá není barva, teď už se vysloveně bude moct skenovat jenom černou. Ne, to už máš, už ty firmy přicházejí s tím, jak obcházet, protože tam jde o ten obsah nějaký té látky v té barvě, protože asi. Kece, no. Já myslím si, že jako v tomhle se musím zastat tomu Okamury, byť nerad. A ty vole, jestli jsem řekl tohle... Neříkej to. Loučíme se a doufám, že se příště uvidíme už live, že ti bude dobře. To 100%. Jo? No jasně. Tak jestli to slibuješ, tak jo. Ty vole, slibujeme. Čus. Tak jo, děkuji. Tak jo, mějte se hezky, díky, že jste to doposlouchali až sem a slyšíme se, vidíme se opět za týden. Loučím se s vámi já, Vegy, a loučím se s vámi taky.